Moje jméno je Jan Charvát. Je to tam napsaný. Působím na Fakultě sociálních věd Karlovy univerzity a zároveň i na katedře politologie, teď vlastně úplně čerstvě vytvořený, na Univerzitě Jana Evangelisty Purkyně v Ústí nad Labem. Takže jsem to, čemu se říká turboprofesor nebo létající profesor. Ale profesor teda bohužel nejsem, to ještě ne. A moje specializace dlouhodobě je problematika politického extremismu, nebo toho, čemu se politický extremismus říká, nebo toho, čeho jsme si zvykli označovat tím termínem politický extremismus. A proto vlastně jsem byl požádán, abych tady mluvil, protože ta situace, jak se ve Spojených státech, kterou jsme viděli teď v tom posledním zejména roce, nebo dvou letech možná, poměrně velmi silně, tedy jak se zarezonovala i v rámci Evropy. A pokusím se vlastně i v té prezentaci trošičku ukázat, že vlastně Spojené státy poměrně dlouhodobě fungují jako jeden z poměrně významných faktorů radikalizace celosvětové, nebo respektive minimálně té západní jaksi společnosti, do které se řadíme i my. Tak, já toho mám, přiznám se, poměrně hodně. A ještě než úplně začnu, tak budu mít jenom jednu poznámku, která bohužel není z moje hlavy, ale mně se moc líbí a přijde mi důležitá v tomhle kontextu. Mám toho hodně, protože budu mluvit o Spojených státech, které jsou prostě velikánský. A teprve nedávno mě vlastně někdo upozornil, nebo respektive četl jsem to v jednom článku a moc se mi to líbilo, že my máme tendenci pořád vnímat Spojené státy jako vlastně jeden stát, jako jednu zemi. Jo? Víme, že je velikánská, víme, že se vlastně rozprostírá přes jako většinu nějakého kontinentu, ale vlastně ji pořád vnímáme trošičku jako jednu zemi. Ale že to je chyba. Bychom ji vlastně měli vnímat jako kontinent a pokud bychom ji měli k něčemu připodobňovat, takže ji můžeme připodobňovat k Evropské unii. Jo? A tak, jako když si představíte, že by tady byla jako přednáška radikalizace v rámci Evropské unie, tak vám bude jasný, že to bude vlastně obrovské množství dat, tak úplně to samé je trošičku i v této prezentaci, protože ty Spojené státy prostě znamenají vlastně opravdu jako velkou a velmi různorodou zemi. Ta různorodost, ta odlišnost těch jednotlivých částí je vlastně poměrně důležitá. Takže v té prezentaci bude celá řada věcí, bude tam spousta jmen, budou tam nějaký data, budou tam nějaký názvy, to jsou všechno věci, které já si normálně vůbec nepamatuju. Takže proto je mám v té prezentaci, ale prezentace tu zůstane, takže pokud by to kohokoliv z vás jako zajímalo, nebo byste s tím chtěli dál pracovat, tak se nenechte zaskočit tím, že se na vás budou valit nějaký jména a nějaký data. A klidně zkuste poslouchat jenom spíš to, co je mezi tím. Tak, a protože bych měl mluvit o radikalizaci z pohledu krajní pravice i krajní levice, tak začnu svým dneska vlastně oblíbenějším tématem a zkusím ho vzít jenom aspoň hodně rychle. To znamená tím, abych vysvětlil, co to vlastně vůbec znamená, ta krajní pravice a krajní levice. Proč to říkám? Proč říkám, že to je dneska vlastně moje oblíbenější záležitost než všechny záležitosti prostě radikalizace, extremismu anebo něčeho podobného, subkultur. Je to proto, že to téma pravice a levice rezonuje velice silně v Čechách a my si s ním vlastně neumíme úplně poradit. Jo, my s ním zápasíme, což má historické důvody sahající v zásadě k roku 90, k pádu komunismu, k nastavení nějakého nového, řekněme, jaksi celospolečenského pohledu na to, co to je politika, jak funguje, co jsou ty jednotlivé jako křídla, které v politice existují a tak dál a tak dál. Ale přiznám se, že jako po 30 letech od sametové revoluce už bychom asi mohli být schopni trošičku jako definovat, co to teda ta pravice, levice je a mohli bychom si to, aspoň já se domnívám, měli bychom být schopni to definovat trochu lépe, než jak to děláme. To znamená ve většině debat, které dneska probíhají napříč celou českou společností, je několik poměrně velkých chyb, které se vlastně týkají té otázky pravice a levice, které vyplývají zejména z toho, a to se velice výrazně pak samozřejmě týká toho, jak vlastně vnímáme ty záležitosti, kterým dochází ve Spojených státech, jak správně identifikujeme ty proudy, které tam vedou k té radikalizaci, nebo které se naopak radikalizují. Jo? Takže to nejle to, co teď budu říkat, není jako samoučelný, ale otevírá to vlastně tu prostor pro to, abychom vůbec porozuměli teda tomu, o čem vlastně mluvím, co to znamená ta krajní pravice, krajní levice. Tou základní chybou, kterou u nás děláme, je představa, že pravice je vlastně asociovaná s liberalismem a levice se socialismem tečka. To znamená, že když se někoho zeptám, jako co by definovalo pravici, na prostý většině případů dostanu odpověď.
volný trh, nízký daně. To ale nedefinuje pravici, to definuje liberalismus jenom. Jo? A proč je to důležitý? Protože zapomínáme na to, že tam existuje ten třetí do hry, třetí do Mariáše, což je konzervatismus. Jo? To znamená od začátku, od francouzské revoluce, od momentu, kdy se vlastně jako formuje moderní evropský politický prostor, tak se postupem času vytvořily tři hlavní ideologie umírněný, které tady vidíme. Socialismus, liberalismus, konzervatismus. Jo? Rozdělení pravice, levice vypadá takhle. Současný. Historicky to bylo trošku jinak. Historicky liberálové a konzervativci vytvářeli vlastně poměrně silné spojenectví proti socialistům, ale postupem času, od toho 19. století k dnešku, jo, se to rozdělení na pravici a levici posunulo a protíná vlastně ten vrchol toho liberalismu. To znamená, že dneska rozeznáváme pravicový a levicový liberalismus. Jo? A vedle toho konzervatismus, který je jaksi také na té pravici. Jo? Liberálové, klasicky, jak to krásně vidět, dneska máte celou řadu stran, které se hlásí k tomu, že jsou liberálně konzervativní v českém prostředí. ODS to vlastně jako říká od začátku své existence, jo, do značné míry. A to propojení mezi liberalismem a konzervatismem, který vzniklo historicky v průběhu 19. století jako obrana před tím nastupujícím socialismem, nevedlo k tomu, že by vznikla jedna ideologie, která spoje ten liberalismus a konzervatismus dohromady. Kdyby to tak bylo, tak bychom mohli mluvit o jedné pravici, ale tak to není. Když si představíte ODS a představíte si debatu v parlamentu, která probíhá na základě jaksi otázky, zdali má být nebo nemá být uzákoněno právo na sňatky homosexuálů. Liberální část ODS řekne určitě, konzervativní část ODS řekne v žádném případě ne. Jo? Nevznikne vám jedna ideologie, nejde to spojit. Jo, jsou tam některé momenty, které jsou jako podobné, které jsou spojující, důraz na soukromý majetek, na nedotknutelnost soukromého majetku zejména, což byl ten moment, který spojoval právě tyhle ty dvě ideologie proti tomu socialismu. Ale pak je tam celá řada dalších věcí, které pořád prostě velmi výrazně odlišují ty dvě ideologie, takže k jejich spojení prostě nemůže dojít. Ne, nemůže dojít, ale nedochází. My jsme v průběhu situace po druhé světové válce viděli nejdřív nástup sociálního liberalismu, to znamená lidi, kteří říkali, jo, my věříme jako na tu svobodu individuální, ale vlastně si myslíme, že ji v některých případech musí vlastně trošičku jako saturovat stát. Jo? To není tak, že prostě každý bude svobodný, když necháme všem jako teďka prostor, aby se jako projevovali tak, jak chtějí, tak prostě všichni dosáhnou toho nejlepšího, co v sebe mají. No to není pravda, to není pravda. Tady existuje něco, čemu říkáme strukturální jako problémy, strukturální zatížení, strukturální nerovnost společenská. Jo? Pokud nabídnete všem jako v uhozovkách tu stejnou výchozí čáru, ale tu stejnou výchozí čáru nemají. Neexistuje reálně. Jo? Pokud se narodíte v Praze na Letný, jako já, tak máte prostě jako tu čáru někde jinde, než jí mají lidi, kteří se narodějí v Chánově. Jo, abych použil tu jako extrémně zdůrazněnou jako situaci. Jo? To neznamená, že v tom Chánově se narodí lidi, kteří jsou hloupí. Ne, to prostě znamená, že pokud chtějí dojít jako na to samé místo, kam dojdou ty lidi z té Prahy, tak prostě musí překonat mnohem větší obtíže. Jo? Takže ty liberálové říkají, ty sociální liberálové říkají, tohle ten stát musí řešit. Původní liberálové, my původně jsme vlastně říkali, že nechceme mít vysoké daně. Jo? Ale v tomhle momentě si vlastně myslíme, že ty vysoké daně nebo vyšší daně můžou být jako akceptovatelný, pokud to bude ale znamenat, že budeme vyrovnávat právě ty nerovnosti. To jsou 50. léta, to je vznik sociálního státu, to je reakce na druhou světovou válku, představa o tom, že vlastně obě dvě první i druhá světová válka jsou do značné míry spojený s chudobou. Jo? Že prostě chudoba vedla jako lidi k tomu, že podlehli těm ideologiím, ať už komunismu nebo fašismu. A v 50. letech se tohle to rozbíhá, v 60. letech vidíte prostě nárůst, Evropa je vlastně bohatá. Jo? Bohatství té Evropy, jako tak, jak ji chápeme dneska, je vlastně zakořeněný právě tady v této jako ideologii. Ale v 70. letech začne jako haprovat, začíná to jako přestávat to fungovat a v ten moment přichází Ronald Reagan nebo Margaret Thatcherová, který říkají, ne, to jsme přehnali, to není dobře. Jo? Ty individuální svobody jsou právě primárně ekonomický. To není o tom, jako že budeme prostě pomáhat těm jako slabším, nebo že budeme dělat prostě podporu nezaměstnanosti velkou, nebo že prostě mámy, co jsou sami s dětma a tak dále, tak dále. Ne. Ekonomické svobody jsou na tom prvním místě a z nich se pak odvozují ve skutečnosti ty reální svobody jako individuální. Jo? A to je ten proud toho neoliberalismu, který právě tenduje vlastně k té pravici a taky má mnohem větší tendenci se spojovat s konzervatismem. Jo?
Takže proto má dneska spousta lidí potíže s tím, co to je liberalismus, jestli je liberalismus vlastně pravicový nebo levicový. V Americe, když řeknete liberál, tak to znamená levici. V Čechách, když řeknete, tak řeknete liberálo, no ale to přece ty 90. let a všichni jsme byli liberálové, všichni jsme byli pravičáci, všichni jsme byli jako proti komunismu, že jo, a tak dál, a tak dál, a tak dál. Tohle je jako vysvětlení toho, proč s tím máme potíž, proč to neumíme vlastně jako zpracovat doteď úplně jasně, proč nám to není úplně zřetelný a nejsme si jistí, jestli liberále jsou teda jako vpravo, vlevo nebo a tak dále a tak dále. Jo, ve skutečnosti nejsou, protože jsou to prostě tři různé ideologie, které vlastně stojí trošku někde jinde, každá z nich a my si zjednodušujeme tu situaci tím, že mluvíme o té pravici. Důležitý je, ale ten trojúhelník i proto, že o němu odpovídají v zásadě i ty radikální, nebo chcete-li krajní, nebo chcete-li extrémní, já nemám rád slovo extrémní, ale prostě ty krajní ideologie, jo? Který představují vlastně takovýhle jako zvětšený trojúhelník, který do extrému dohání ty představy, které se objevovaly u těch etablovaných ideologií. Asi to nepřekvapí, nejméně překvapující je samozřejmě ten komunismus. Komunismus je prostě extenzí socialismu. To vás asi nepřekvapí. Jo? Liberalismus, co je jako důležitý pro liberalismus? Svoboda. Jo? Co je důležitý pro anarchisty? Absolutní svoboda. A tohle řadu lidí jako zaskočí trochu, že mají prostě zafixovanou právě liberalismus pravice, anarchisti levice. Teď jako nevím, co se spočítá tady s tím. Pak si někteří vzpomenou, že znají vlastně anarchokapitalismus, řeknou, no jo, no to je vlastně pravda, to tam vlastně jako patří a tak dále a tak dále a tak dále. Všechno, ovšem ještě se lehce zmíníme. A pak je tam samozřejmě fašismus a nacismus, jako dvě specifické ideologie, podobný, ale ne stejný, které jsou v zásadě teda jako extenzí, extrémní extenzí konzervatismu. Konzervatismu, který vychází z toho, že klíčový ve společnosti je řád, přirozený řád, který stojí na nerovnosti lidí. Jo? Pozor, tohle je teďka důležitý, já to ještě jednou, ne ještě jednou, já to zdůrazním a ještě pak to jednou zopakuju. Konzervativci nejsou fašisté. Stejně tak, jako socialisté nejsou komunisté nebo liberálové nejsou anarchisti. Jo? Jsou to odlišné ideologie, které ale vycházejí nějakým způsobem prostě z přesvědčení, který je nejpodobnější, jo? Ale je posunutý někam dál. Je posunutý za tu hranici toho extrému. Jo? A ku podivu, v úvozovkách samozřejmě, to, co fungovalo v tom umírněném trojúhelníku, funguje úplně stejně i v tom trojúhelníku krajním. Jo? Naprosto stejně. Vidíte rozštěpení toho vrcholu anarchismu na anarchokolektivismus a anarchoindividualismus, ze kterého v zásadě vyrůstá ten takzvaný anarchokapitalismus, ANCAP. Jo? Pan Urza nebo, no, asi nejpřesnější. Víte, že tady kousíček odsud je vlastně paralelní polis, kterou si spousta lidí taky spojuje s anarchokapitalismem, oni se tomu trochu bránějí, ale. Jo? V zásadě ale nicméně úplně stejně, tak jako se štěpí ten vrchol toho liberalismu, tak se naprosto stejně štěpí i ten vrchol toho anarchismu na dejme tomu levicový a pravicový anarchismu, že to hodně zjednoduším. Všechny tyhle věci, ještě jednou to zopakuju, všechny tyhle ty věci uvidíme v těch Spojených státech. Jo? Proto o tom mluvím. Co jsem to udělal teďka? Udělal jsem kouzlo. Jo, když si představíte ten obrázek předtím, tak vlastně je tam ten trojúhelník, který jako kdyby chtěl někdo roztrhnout z toho jednoho vrcholu. Když bych to udělal, když bych ho roztrhnul, tak dostanu tohle, dostanu čtverec. Víte, na co se teďka koukáte? Tohle je ideologický kompas. Určitě jste někdy viděli ideologický kompas, takový ten oblíbený, že jo, dvouosový vlastně způsob, jak jako vysvětlit právě, jak je to s těma politickýma ideologiema, tak teď rozumíte tomu třeba, proč dává smysl o tom politickém kompasu mluvit. To znamená, když to roztrhnu, tak vlastně získáte napravo pravicový ideologie, nalevo levicový. Vidíte to tak? Souhlasíte s tím? Jo? Tadyhle samozřejmě ty krajní uvnitř ty umírněný. A zároveň dostanete tu osu totalitní nahoře a entropickou, chcete-li anarchickou dole. Jo? Takže zleva doprava se pohybujeme prostě na ekonomický ose, ze zhora dolů na té ose libertariánství versus totalitarismu tomu. Jo? Vevnitř máte prostě socialismus, konzervatismus, tu neoliberální verze a sociální liberalismus, jako ty čtyři reálně existující vlastně jako ideologie současný. V tom kraji máte právě teda ten komunismus, anarchokolektivismus, anarchokapitalismus nebo fašismus jako ty varianty krajní. Jo?
Tohle tam dodávám, protože většinou dneska, když lidi chtějí pracovat s tou pravolevou osou, tak s ní nepracují a místo toho pracují právě s tím jaksi kompasem, který se tady objevuje poměrně velmi, velmi, velmi zřetelně. Tak. A teď už jenom taková ta klasika. Co to je teda vlastně krajní pravice? Krajní pravici primárně definují v zásadě dvě hlavní věci. Různé varianty nacionalismu, obvykle spojeného s xenofobií nebo s nějakou variantou jako víl exkluzivity. Historicky to byl integrální nacionalismus, v současné době je to ten takzvaný nativismus a tím druhým momentem je autoritářství. Jo? Přesvědčení o tom, že lidi si nejsou rovní, nemají si být rovní, že nerovnost je přirozená a samozřejmě z nerovnosti pak vyplývá představa o tom, jak by ta společnost měla být uspořádaná, kdo by měl vládnout a jak by měl vládnout. Přičemž tyhle ty dvě věci, ta kombinace nacionalismu a autoritářství, se pak ještě doplňuje o nějaký další momenty. Jo? Populismus a dostanete tu současnou jako krajní pravici populistickou Front National, nebo respektive dnes. No, Front National, nechám to na Front National, víte, že dneska už se Front National nejmenuje Front National francouzská a posunula se taky trošičku, ale klasická Front National pod vedením Jean-Marie Le Pen v 80. 90. letech je klasickým příkladem populistické krajní pravice. Jo? Když tam místo populismu dáte jako extrémně silný stát, tak se dostaneme k fašismu. Když ten stát nahradíte rasou, tak dostanete nacismus. Když ho nahradíte náboženstvím, dostanete to, čemu teda jako jsme si zvykli říkat klerofašismus. Jo? A tak dál, a tak dál. To znamená, ta krajní pravice je vlastně otevřená pro celou řadu impulzů zvnějšku. Jo? Krajní pravice, na rozdíl od krajní levice, je velmi flexibilní. Zatímco ten liberalismus, konzervatismus, socialismus, komunismus, všechny tyhle ideologie stojí většinou okolo jedné hlavní základní myšlenky, tak v případě jako nacismu nebo fašismu je to vlastně jinak. Ta krajní pravice je plovoucí, protože stojí vždycky na třech nohách. Jo? Stojí na tom nacionalismu, na tom autoritářství a na jedné z těch třech věcí. A každou z nich může buď potopit, ve smyslu, jakože jí přestanou dávat jako ten význam, nebo naopak vytáhnout podle toho, co se zrovna hodí. Jo? Uvidíte, že ta krajní pravice prochází celou řadou, jako, nebo viděli byste, a tady to bude trochu vidět, jako celou řadou proměn, které ale zachovávají ten základní princip, ale zároveň jako nabízejí v každé generaci vlastně nový a nový podoby. Na krajní levici je to trošku jiný. Na krajní levici je to jiný. Krajní levice obecně je rozdělená v zásadě jako mezi ty dva hlavní proudy, jo, anarchický a komunistický. Tady vidíte, že oba dva se samozřejmě jako shodují v té představě sociální rovnosti a antikapitalismu, pokud se bavíme teda o té levici. Jo. Jak jsem říkal, anarchismus, který bychom označili za pravicový, ten ANCAP by samozřejmě antikapitalistický nebyl. Ale rozcházejí se velice výrazně v tom, jakým způsobem by té společnosti, která bude jaksi nekapitalistická a sociálně rovnostářská, se mělo dosáhnout. Jo? Komunisté věří, že je to skrze cestu autoritářství, který vynucuje stát až do momentu, teda, kdy zanikne teda jaksi instituce soukromého vlastnictví a následně stát odumírá. Anarchisté jsou naopak přesvědčení o tom, že není možný za žádných okolností vytvořit jako spravedlivou a svobodnou společnost skrze stát. Naopak, že od úplně prvního momentu musí v podstatě, pokud by došlo k té revoluci, tak prostě musí dojít jako k rozložení státních struktur a jejího nahrazení vlastně tou sérií jako svobodných, toho svobodného federalismu, jak jim tomu říkají. Jo, což je poměrně jako zásadní vlastně rozdíl, který vidíme od dob vlastně první internacionály. První internacionál se rozpadla, protože se v ní hádal Karel Marx s Bakuninem a Marx říkal, bude to takhle, takhle, takhle a Bakunin říkal, no já teda nevím, ale přijde mi, že pokud by to bylo tak, jak tady pan Marx říká, tak jediné, co se stane, je, že vytvoříme stát, na kterém veškerou moc uchopí dělníci. Dělníci jenom vytlačí tu buržoazii, vytvoří vlastní dělnickou elitu. Podle nás diktatura proletariátu je pořád jako diktatura. A Marx říkal, to se mi nelíbí, vyloučit. Takhle jako zpětně samozřejmě, zejména z naší zkušeností, že můžeme říct, no, ten Bakunin se poměrně trefil. Ale. Takže tohle je taky důležitý. Proč jsem tyhle dvě věci v obě ukazoval? Zase proto, abyste si uvědomili, že ani krajní pravice, ani krajní levice nejsou monolity. Jo? Je to ve skutečnosti široká tříšť velmi odlišných jako skupin proudů, myšlenek, které velmi často můžou stát proti sobě. Velmi dramaticky. Jo? Anarchisté a komunisté v historii, v současnosti velmi často bojují a mám tím na mysli opravdu fyzický boj proti sobě. Španělská občanská válka. Jo? Komunisté se vlastně postavili proti těm anarchistickým milicím.
Tak, to samé na té krajní pravici. No, a teď už se teda vrhneme na ty Spojené státy. A já tam mluvím o radikalizaci, respektive v tom jaksi krátkém textu jsem říkal, že radikalizace Spojených států je něco, co vidíme teď, ale že ona má svoje velmi hluboké kořeny. Jo, má velmi hluboké kořeny, který je dobrý si uvědomit, že tam existují, že tam probíhají nějaké procesy, které jsou jednak dlouhodobí, jednak nějakým způsobem reagují na věci, které nám z našeho pohledu můžou do jisté míry unikat. Klíčovou jaksi organizací, zejména teda na té pravé straně toho politického zmoku, jak se na tom pravém kraji, je a dlouhodobě byl v minulosti Ku Klux Klan. Jo. Ku Klux Klan má ve slušnosti poměrně bohatou historii, velmi specifickou. Mluvíme nebo rozeznáváme takzvané tři vlastně období klanu. První klan, který vzniká teda po válce severu proti jihu, vlastně s takovou tou touhou po obnovení toho starého dobrého jihu, tak jak jsme tu společnost znali, tak jak všechny ty věci fungovaly. Jo, a teď ten sever nám vnucuje nějaké věci, které se nám vlastně jako nelíbí. V téhleté podobě existuje klan poměrně krátkou dobu, je to záležitost napůl, dejme tomu politická, napůl taková jako romantizující, navazuje to na americkou tradici jako bratrstev, což je zase něco, co my neúplně jako známe. Do jistý míry některý autoři dokonce tvrdí, že si myslí, jako, že ten prvotní klan byl možná do jistý míry jako trošičku, že to jako ty zakladatelé nebrali úplně vážně. To si nejsem úplně jistý a asi bych jako za to ruku do ohně nedal, protože to rezonovalo velice silně v té společnosti. Ale každopádně, ať tak nebo tak, ten prvotní klan funguje vlastně jenom kratičkou dobu. Jo, funguje opravdu zhruba tyhle ty 5 let, tam se dost jako rozcházejí, jak se historici v tom, který z těch datum je správně, proto jsem tam teda jako uvedl obě. S relativně větším odstupem pak v roce 1915 je Ku Klux Klan obnoven. Souvisí to vlastně s celou řadou věcí, ke kterým tehdy došlo. Naprosto konkrétně to souvisí v podstatě jednak s velice slavným případem vraždou Mary Fagan, což byla dívka, kterou jaksi zavraždili a rozběhla se okolo toho velká debata, kdo byl vrahem a jestli to byl Černoch. A pak se, což bylo udělané tak, aby to vypadalo jako, že teda tím vrahem Černoch je. A když bylo jasný, ale že to je udělané tak jako ty důkazy byly vlastně jako předloženy tak špatně, že soudy okamžitě řekli, ne, ten, na koho to má ukazovat, to určitě nebyl, tak se místo toho, jak si lid rozhodl, že teda tím vrahem evidentně musel být jako majitel té továrny, kde se to celý odhalilo, který byl židovského původu a skončilo to lynčem jeho veřejným, přestože vlastně už tehdy bylo zřetelný, že jako skutečně vrahem byl někdo z té černošské komunity, ale který se pokusil prostě jako opravdu tam vytvořit nějaký jako zdání, že to udělal někdo jiný než on, ale dopadlo to takhle a byl to jako velmi silný případ, který vlastně rezonoval jako ve Spojených státech. A tím druhým momentem je vlastně ten velice slavný film Griffinův Zrození národa, kdy vlastně právě během, nevím, jestli jste někde narazili na tuhletu 3hodinovou černobílou ságu, popisující právě vlastně válku severu proti jihu a potom nástup teda jako emancipace černochů, že jo, a katastrofu pro jich, který to znamená, a zrození toho prvního klanu, který teda chrání ty Amerity, jaksi ty ženské ženy a ten, což je taky ten jako velice silný moment, který tam hraje jako svoji roli proti jako sexuálnímu napadání ze strany černochů. Je to jako velmi slavný film, běžel i v České televizi, když budete mít ty 3 hodiny, tak se na něj podívejte. Právě během jeho vlastně promítání na jihu Spojených států, tak jako součást, ne součástí, ale ve stejné době právě dojde k tomu znovu obnovení toho klanu, protože to prostě velice silně rezonuje. A je to právě ten druhý klan, který si většina lidí vlastně s klanem spojuje, nebo respektive ani ne celý ten druhý klan, je to v podstatě teda to období zhruba 24-20, nebo kolem roku 24-25, kdy se klan, ten druhý klan stane v Americe opravdu nesmírně významnou organizací, která združuje, nikdo to neví přesně, ale odhaduje se, že to je možná 4 až 6 milionů prostě členů, kdy na jihu opravdu celá řada soudců, guvernérů a tak dál jsou členové klanu. Jo? Je to v tom relativně krátkém období kolem roku 25, není to 100 let, není to 50 let, jo? Je to desetiletí jedno v podstatě, který se ale nesmírně silně tady jako zapíše do americké historie. Pak začne s tím, jak se mění mezinárodní situace s nástupem fašismu, s nástupem nacismu, s tím, jak si Američané začínají uvědomovat některé konotace, tak klan jako začíná vlastně už před válkou prostě jak si ubejvat na významu. Jinak ty zapálený kříže, všechny tyhle ty věci, ty jsou právě záležitostí druhého klanu. Jo, ty vznikají až v tom jako druhém klanu.
Třetí klan je pak záležitost vlastně 50. let a dál a ve skutečnosti je to naprosto, neexistuje nic, čemu bychom mohli reálně říct jako jednotná organizace Ku Klux Klanu po roce prostě 50. Existuje celá řada různých skupin, jo. Rytíři Ku Klux Klanu, Neviditelná říše, Rytíři Bílé kamely a tak dále a tak dále. To prostě tříští skupiny, které se obecně jako dohromady označují tím termínem třetí klan. Co klan ale od začátku vlastně přináší, je velmi specifická kombinace, kterou my neznáme z Evropy. A to je vlastně kombinace sociálního konzervatismu a ekonomického libertariánství. Jo, která je velmi charakteristická vlastně pro americkou krajní pravici. Zatímco v Evropě je pro krajní pravici, která velmi často v Evropě vychází z těch nižších středních vrstev, typický to, čemu se říká welfare chauvinismus, to znamená, když to hodně zjednoduším, v Evropě jo, fašisté říkají, chceme sociální stát, ale jenom pro bílí. Jo, protože se vlastně obracejí na lidi, kteří jsou spíš chudší. V Americe tohle nikdy nehrálo roli. Jo. Vlastně tohle je naprostým jako rozporu s americkým pohledem na sebe sama. Jo. Tam, kde tím klíčovým pojmem pro Ameriky je ten jako self-made man, jo. Ten člověk, který prostě pracuje sám na sobě, tak to tady velice silně jako rezonuje. A zároveň je to ale spojený s tím sociálním konzervatismem. To znamená, ano, tady jako každý by měl mít právo a možnost pracovat co nejlíp jako může, ale to samozřejmě musí být zasazený do nějakého společenského kontextu a v tom společenském kontextu musí být naprosto jasný, že každý má svoje místo. A to místo je jasně daný. Jo? Černoši nejsou stejný jako běloši, tečka. To tomu se vůbec nebudeme bavit. Jo? Ženy jsou nesmírně důležitý, ale samozřejmě nepracujou. Jo? Nestudujou v žádném případě. To není místo ženy. Jo? Dobrá bílá žena rodí děti a stará se o ně. A dobrý bílej muž ji chrání. Tohle je naprostý základ. Jo? Tady se poprvé objevuje nesmírně důležitý moment, který my v krajní pravici většinou ho vnímáme, ale velmi často mu nedáváme na něj ten správný důraz, nebo takový důraz, jaký na něj krajní pravici dává, a to je tahleta vize jako velmi tuhýho patriarchátu. Jo? Ta je opravdu pro krajní pravici, je úplně jedno, jako jakou, jo? Nesmírně významná. Jo? Bude na to narážet znova, znova a znova, až do té extrémní podoby, takový ty opravdu jako velmi tvrdý misogynie, kterou vidíme v teďka, v té současné době, která se nejvíc jako projevuje v tom hnutí těch tzv. Incelů, o čemž budeme mluvit. Jo, a rezonuje to napříč celou jako americkou, ale ve skutečnosti i evropskou krajní pravicí. Jo? Samozřejmě, běložská nadřazenost tady celkem jako jednoznačná, protože to je prostě ten starý dobrý jich vypadá takhle. Jo? To jsou ty farmáři, kdy prostě v čele té farmy stojí ten otec, jo, který se prostě stará, ta poslušná žena, ty hodný děti, jo, a pod tím prostě ty otroci a tím je to jako daný. Takhle by to mělo vypadat. A to nám ty severani vzali a to je špatně. Jo? To znamená, ten Ku Klux Klan vlastně bojuje o znovu obnovení skutečně týhletý podoby vysoce tradicionalisticky chápaný vlastně společnosti, která prostě má v sobě inkorporovanou tu představu teda o té jasně daný rasový hierarchii. Jo? Pokud dneska mluví teoretici vlastně rasismu, který pracují jako s rasismem nebo teoreticky se zabývají jako rasismem, tak většinou upozorňuji na to, že vlastně existovaly v historii jenom tři režimy, které je opravdu možný označit jako systémově rasistický, a to je nacistický Německo, apartheid v Jihoafrické republice a jich spojených států do 60. let 20. století. Jo? Tohle je zase důležitý si uvědomit. Tohle je zkušenost, kterou my nemáme. Jo? Tohle je zkušenost, kterou my nemáme. Amerika ano. Jo? Rozdělení sever proti jihu, po válce sever proti jihu, snaha prostě po rekonstrukci jihu, strach severu, že jich znovu povstane, abych použil tohleto heslo, a že ta druhá občanská válka už by nebyla prostě jako únosná a že by sever nevyhrál. To znamená, že vlastně jako otevření k tomu, aby se jich dělal opravdu spoustu věcí podle svýho. Jo? Rekonstrukce jihu, vznik zákonů Jima Crowa, to znamená segregačních zákonů, který prostě velmi striktně a jasně stanovovali, teda, že běloši jsou tady a černoši jsou tady. Jo? Který prostě Amerika federální řekla, jo, dobře, my to vlastně jako akceptujeme. Který padají opravdu až v těch 60. letech. Jo? Tohle je vlastně strašně důležitý. V téhletý době, jo? Ne v době války severu proti jihu, ale v té době té postrekonstrukci, v době právě vzniku zákonu Jima Crowa, to znamená 40 let, 50 let po válce severu proti jihu, se na jihu začínají stavit ty pomníky, které se dneska strhávají. Jo? Ty pomníky tam nestojí proto, aby připomínali ty bojovníky, jako který padli prostě za té války. Ty jsou tam proto, aby kodifikovali vlastně to odlišné postavení těch černochů. Jo? Vlastně někteří autoři říkají, představte si, že jste černoch, který přichází prostě někde v tom Tennessee jako k tomu soudu a teď přicházíte a před tím soudem je obrovská socha toho generála Lee,
jo, a za ní je ten soudce, který je člen toho Ku Klux Klanu v těch 20. letech. Jo? A vy celkem jasně víte, jak to dopadne. Jo? Ať už tam jdete v zásadě jako s čímkoliv. Tohle je ten důvod, proč se ty sochy strhávají. Ne proto, že generálí vlastnil otroky, jak některý lidi u nás říkají. Jo? Říkají, ha, a on je nevlastnil, podívejte se, jak jsou ty lidi idioti, když ty sochy strhávají. Jo? To je úplný nepochopení toho, jaký je vlastně důvod, proč se ty sochy strhávají. Jo? Tak. Já teď přeskočím jako troši, nebo nepřeskočím ten čas, nesmírně významnou mezinárodně se stala tahle ta vlastně krátce existující organizace, ke který se ale dodnes prostě vztahuje v podstatě celá jako krajní pravice celosvětově, to znamená organizace, která se jmenovala Order anebo Silent Brotherhood, anebo teda Bruderschweigen, aby to bylo jaksi tak, jak je to tady v tom symbolu, který ta strana používala, a která vzniká v 80. letech. V 80. letech Amerika prochází jako nějakým procesem, který já vám nedokážu úplně správně popsat, ale v téhle době jako máme jednu velkou vlnu jako proměny té společnosti a vzniká v ní celá řada jako věcí, které pak jako se táhnou do 90. let, které právě souvisejí s tou radikalizací. V téhle době Order představuje v reálně teroristickou organizaci, která se hlásí vlastně k historickému nacismu. Ty klíčové cíle povstání Ameriky proti ZOG, úžasná věc, ZOG je zkratka Zionist Occupation Government. Jo? Hluboký přesvědčení všech neonacistů, že všechny vlády západních států jsou ovládány Židy. Jo? ZOG je prostě zkratka, která znamená jako vládu, federální úroveň, všechno, a zároveň to znamená jako automaticky, že to je prostě absolutní zlo. Jo? Je to prostě židovská záležitost, která nás tady jako škrtí. A s tím vytvoření, zároveň teda snaha po vytvoření toho, čemu oni říkají Bělorská domovina, což je taková koncepce, která se jmenuje teda Northwest Territorial Imperative, a představa o tom, že na severozápadu Spojených států by měla vzniknout jako oblast, která bude osídlená jenom Bělochama. Nikdo jiný tam nebude. Jo? Což je zase jako téma, který se pak jako objevuje vlastně až do současnosti a rezonuje velice silně neodkazu třeba český neonacisti. Klíčové postavy této organizace dodnes připomínaný Robert J. Matthews, zakladatel, David Lane, ideolog. David Lane je člověk, který vlastně přišel s celou řadou jako koncepcí, který se v rámci té jako extrémní pravice americký a zase celosvětový uchytili. Je autorem teda toho velmi slavného výroku, takzvaných 14 slov. We must secure existence of our race and future for white children, která se používá většinou jako číslice 14. Velmi často 14/88 se používá napříč zase celosvětové krajní pravicí. 88 je odkaz na osmé písmeno v abecedě, což je H, takže 88 znamená Heil Hitler. Jo, 14/88 jako esence, kvintesence opravdu jako neonacismu. To jsou naprosto klíčový oblast jako lidé, tedy jaksi dodnes. Skupina proslula jaksi celou sérii vlastně útoků na banky, který nakonec se v roce 84 teda jako vyvrcholili vraždou Alena Berga, což byl žurnalista židovského původu, po který teda následoval zásah FBI, při kterým právě Robert J. Matthews přišel o život a zbytek té organizace skončil ve vězení prostě na doživotí. Nicméně je to organizace, která vlastně jako jedna z prvních v té Americe tímhle způsobem teda jako propojuje určitou míru jako opravdu teroristických přístupů, militantnosti, survivalismu a zároveň teda jako toho naprosto otevřeného jako neonacismu. A jak říkám, dodnes je to jedna jako z klíčových organizací, na kterých se odkazuje prostě celý zbytek krajní pravice celosvětově. Na to v podstatě navazuje vznik miličního hnutí. Jo? Milice, vztah vůbec jako ke zbraním je v Americe výrazně jiný, než je u nás, než je v Evropě. Takže druhý dodatek chrání, že jo, právo jako vlastnit zbraně a zakládat milice. Je to odraz samozřejmě naprosto konkrétně historický, který prostě odkazuje ke vzniku Spojeným státům, který vlastně vznikly právě na základě těch jaksi milic, které vznikaly dobrovolně. V tomhle případě mluvíme ale o hnutí, který vzniká v podstatě. Jeho kořeny sahají do 80. let k organizaci, která se jmenovala teda Posse Comitatus, která v zásadě mi hlavní jako představou je teda kritika tyranské vlády, která sídlí teda jaksi v čele Spojených států.
Jo? Navazuje to prostě na tradici suverénních občanů, což je zase hnutí, který v Americe nějakým způsobem jak se rezonuje, a obecně ta představa o tom, že teda jako vy jako jednotlivec, který v Americe žijete, tak jako ta federální vláda je vlastně trošičku jako vaším nepřítelem. Jo? To část Spojených států si jak si tohle to myslí nějakým způsobem a částečně to rezonuje. Zároveň už od toho, jak se pose komitátus a těch dalších, se objevují právě prvky Christian identity, což je v zásadě tady jako křesťanská a zároveň jako velice výrazně rasistická antisemická ideologie, která vychází z představy, že Ježíš a všichni ostatní v žádném případě jaksi nebyli Židé, ale že jsou to všechno Aríci, jo, a že Židé nepřátelé boží jsou potomci, že zatímco lidé jsou potomci Adama a Evy, tak Židé jsou potomci hada. Jo, to je velice silná jako ideologie, která se v Americe objevuje, zase navazuje na něco, co my specificky tady v Čechách neznáme, a to je vlastně nesmírně silný význam církve a víry. Jo? Tohle platí obecně. Čechy jsou země, která je extrémně ateistická v kontextu jako celosvětově. Ateističtější než my, asi akorát Severní Korea. Jo? A teď to není vtip, to je, jako myslím, zcela reálně. To znamená, v českém prostředí začít mluvit jako o víře, o náboženství, o Ježíšovi, o znovuzrození a tak dál, jsou věci, které vlastně nikdo nedělá, nebo dělají se naprosto minimálně. Jo? V jiných státech to tak není a v Americe to v žádném případě tak není. Jo? To znamená, víra, křesťanství je nesmírně silný jako moment, který v Americe hraje svou roli a který my velmi často přehlížíme. Jo? Takže to je věc, která je jako důležitá. Tady se objevují přesně ty konspirační teorie o tom, jak ta vláda teda jako prostě bere tu svobodu a tak dál a tak dál. A velice silně tady vlastně rezonuje populismus. Právě ta představa toho, že ty lidé vlastně stojí proti té vládě. Dvě události, které velice silně zase rezonují v rámci Spojených států. 1992 Randy Weaver a Rubridge, 1993 David Koresh a Waco. Nevím, jestli si vzpomenete na Davida Koreshe, nebo jestli je to jméno, který vám jako něco říká, jestli si vzpomenete na události ve Waco, v obou případech, kde vlastně o specifický v případě Randyho Weavera je to v podstatě jedna rodina, v případě Davida Koreshe je to teda jako sekta, skupina zhruba 80 člena, který se dostanou prostě do střetu s FBI kvůli jako různým důvodům. A v obou případech to skončí poměrně dost katastrofálně. V případě Randyho Weavera přijde o život jeho manželka a jeho 14-letý syn, který ho FBI zastřelí. V případě Waco dojde vlastně k tomu, že při útoku FBI na tu farmu, na který vlastně ta sekta jako žije, tak dojde k požáru, při kterém vlastně všichni členové zahynou. 75 lidí, 125 dětí. To znamená, jsou to dvě jako velice silné události, které během zhruba jednoho roku, opravdu, nebo ani ne jednoho roku, zarezonují ve Spojených státech a otevřou znova tuhle tu jako velkou otázku, kterou vlastně řada lidí vnímá tak, tady je stát, FBI jako vlastně ozbrojená ruka toho státu, který je vlastně tyranický, který postupuje proti nám a jediná možnost, kterou my máme, je bránit se ze zbraní v ruce. Jo? Proto v tomhleto momentě se propojí ty vize toho pose komitátus s těmahletěma záležitostma a my vidíme obrovský nástup jako toho miličního hnutí, který se prostě v příštích letech stane jako velice významným faktorem jako napříč Spojenýma státama. Když tady mám Timothyho McVeigha a útok v Oklahoma City v roce 95, který vlastně zabil 160 lidí, tak ten byl udělaný přesně na druhé výročí útoku na Waco. Jo, tam ta propojenost je úplně jasná. Zároveň Timothy McVeigh byl vlastně inspirovaný knihou, která je spojená právě, která vychází z amerického jako neonacistického prostředí s Turnerovými deníkama. V 90. letech, nebo od začátku 90. let, to miliční hnutí jako velice silně, jak se ve Spojených státech, jak se nastupuje. Mluví se o tom, že v této době, v roce 96, je skoro 900 milic napříč celými jak se Spojenými státy. Po roce 2000, ale jak si dochází k nějakému jako poklesu. A znovu se ty milice jako objevují zhruba kolem roku 2008, jednak v souvislosti teda s nástupem ekonomické krize, která extrémně silně, že udeří právě, začíná vůbec ve Spojených státech a zároveň vlastně s nástupem Baracka Obamy, jo, který zase velice silně zarezonoval v té společnosti na všech úrovních vlastně jaksi spektra. Jo. V současné době se nejčastěji mluví jako tady o těch dvou jaksi milicích, ty 3%
skupina, která teda existuje mezi lety 2008-2021, teď se vlastně jako rozpustila před 4 měsícema. Ty 3% odkazují k sice nesprávný, ale v Americe často citovaný jako představě, že pouze 3% osadníků bojovali proti anglickému králi v době, kdy docházelo k vzniku Spojených států. Jo? Když se jako vrací k této tradici, říkají, my jsme ty 3%, který bojují proti té tyranii. Jo, je to zase ta představa té tyranie. Oathkeepers od roku 2009 doteď, velmi specifická, o tý se mluví možná nejvíc, protože ten termín Oathkeepers se vztahuje k tomu, že to jsou vlastně lidi, kteří původně sloužili v armádě, v policii, kdekoliv a skládali přísahu, jo, Spojeným státům, a ta organizace vlastně říká, a my tuto přísahu pohlasujeme, abyste dodělali i teď, i když už nejste jaksi v aktivní službě. Jo? A zase to směřuje úplně stejně. Odpor vůči tyranii, velmi často proti daním, jo, taky ten jako, to je zase širší proud, jako vlastně proti, dejme tomu, jako federální vládě. Jo? A zase ekonomický libertariánství a sociální konzervatismus. Tyhle ty dvě věci prostě propojené dohromady velice silně. A do toho pomalu se už teda blížíme k té době vlastně nástupu Donalda Trumpa a vzniku jaksi týhletý skupiny, nebo tak, a zase je to spíš možná hnutí, o kterém se pak jako mluvilo velice výrazně, alt-right. Alt-right neboli alternativní pravice. V roce 2010 vzniká časopis, který je takhle nazvaný alternativní pravice. V jeho čele ten nacházíme Richarda Spencera, protože ten člověk, který je na té fotografii, a který se vlastně snaží nějakým způsobem jako říct, podívejte se, ta konzervativní, jako ten konzervativní proud v Americe, republikánská strana, mi to vlastně dělají špatně. Jo? Oni sice mluví o tom, jako že prostě jsou patrioti a tak dále, ale oni ve skutečnosti patrioti nejsou. Jo? Tady jsou další témata, které prostě jak si americký konzervativci neřeší, a to je zejména rasa. Jo? Takže rasa se tady objevuje jako extrémně silná představa, jo, vytvořením bílého etnostátu. Jedna z klíčových věcí, kterou vlastně alt-right řeší. Jo? Zároveň v době, kdy to vzniká, tak se k ní ale jako, nebo kolem alt-right pohybuje celá řada dalších lidí, který tohle to takhle nevnímají, takže který prostě jenom mají pocit, že, to, že ta republikánská strana se dostala do nějakých jako vnitřních těžkých potíží, že není schopná vlastně jako generovat politiku, která by byla z jejich pohledu jako akceptovatelná, není schopná generovat vlastně jako vůdcovský postavy a tak dál a tak dál. Takže na začátku vzniku alt-right je tam vlastně celá řada lidí, kteří nemusí mít nic jako nutně společného prostě jako s představou bělořské nadřazenosti, ale postupem času všichni tyhle lidi odejdou a zůstane tam jenom ten Spencer a další lidi, kteří z toho v podstatě udělají jenom jako pokus, nový pokus o rebranding vlastně neonacismu otevřenýho. Jo? Takže postupem času se ten termín alt-right vlastně stane opravdu jenom jako termínem, který prostě zahrnuje teda jaksi ten, tu neonacistický spektrum. Nesmírně silně se tady ale začínají objevovat některé věci, které jsme do té doby naprosto neznali a které úplně změnějí jako tvářnost v podstatě té krajní pravice ve Spojených státech a částečně i jinde. To jsou ty imageboardy 4chan a 8chan. Mám tam uvedenýho to Pepe the Frog. To znamená, tady se začínají objevovat ty memy, kultura memů. Jo. Oba ty imageboardy 4chan, 8chan jsou v podstatě varianty prostě internetových for, který vlastně nikdo, jak by to řekl, na internetu máte obrovské množství různých variant v sociálních sítích a různých možností, kde můžete komunikovat s jinýma, ale většinou jsou nějakým způsobem, jako někdo tam dohlíží na to, abyste neporušovali zákon. 8chan a 4chan si udělali vlastně jako své jméno na tom, že řekli, takový tady nikdo není. Píšte si sem absolutně, co chcete. Jestli si chcete napsat smrt židům, židi do plynu, klidně, nám to nevadí. Máte svobodu slova, máme svobodu slova, píšte si, co chcete. A výsledek je, že během poměrně krátké doby tady vznikly jako desítky tisíc lidí, kteří se začali jako mezi sebou sdílet různý rasistický, antisemický, poměrně velmi brutální jako vtipy. Jo? Když část těch lidí to brala jako, jako legraci, jo, tady jsou vtipy o židech, no, který by, to bys nemohl říct na ulici, ale tady si to můžu jako přečíst, to je fajn. Jo? Část lidí říkala, hele, to je vlastně super. Jo? Pojďme tady dělat ty vtipy o těch židech a o tom zabíjení těch židů, to je skvělý, a uvidíme, kolik lidí se na to chytne. Kolik lidem to přijde vlastně jako dobrý, jo? A pojďme do toho čas od času jako posunout nějakou jako z těch teorií, ukažme jim, jako, že ty židi ve skutečnosti dělají tohle a židi stojí tady zatím a tamhle zatím. A najednou spousta těch lidí, kteří sdílejí tyhle vtipy, protože haha, je to černý humor, jo? A haha, jsem jako, všichni jsou naštvaný, jo? Tak najednou zjišťují, že se vlastně posunujou a najednou jako jsou přesvědčení o tom, že židi ovládají svět a najednou jsou uvnitř alt-right a neví, jak se tam dostali. Jo? Tohle byl nesmírně významný jako moment, který vlastně jako velice silně zarezonoval. Pepe the Frog, ten zelený žabák, původně prostě jako postavička z nevím z čeho, z nějaký reklamy mám pocit, jo, se stal vlastně symbolem přesně tady toho, takže jako dneska, když někdo používá toho žabáka Pepeho, tak je to vlastně velice silný jako rasistický symbol, přestože v něm v tom samotném jako konkrétním obrázku nic rasistického není.
Jo? V roce 2015 se vlastně lidi z Altrady dostávají do kontaktu teda s Stephen Bannonem z Breitbart News, který si velmi dobře je vědom toho, že ten 4chan a 8chan vlastně jako vytvořil armády trolů, jo, oni tomu říkají, kde jsou opravdu jako desítky tisíc lidí, kteří vlastně baví jako si tady s tím hrát. Jak říkám, ne všichni jsou přesvědčeni jako neonacisti nebo něco takového. Spousta z nich to dělá naprosto jenom jako protože mají pocit, že to je prostě jako velmi specifický smysl pro humor, jo. Ale Bannon tohle to využívá, stejně tak jako využívá prostě obecně, jo. Strategie Steve Bannona a Breitbart News je hodně spojená s takovým ošklivým termínem, shitposting, jo, prostě jako zaplavíte ty sociální sítě tak obrovským množstvím jako nesmyslů, jo, že ty klasický novináři vlastně nejsou schopni reagovat, nejsou schopni jako to rozebírat a když jako jednu věc rozeberou, tak my už jsme mezi tím nasázeli čtyři další a vlastně se celý ten model těch jako médií začne rozpadat. Jo? A to, co jsme byli doteďka zvyklí, jako že funguje, že ty novináři nám nějak vysvětlují ty věci, možná souhlasíme, možná nesouhlasíme, tak teď vlastně přestává úplně jako být jako funkční a vlastně vyhrává ten, kdo jako chrlí rychlejc jako něco, jo, co ty liberále vlastně na to neumějí vůbec reagovat. Jo? Takže tohle jako je vlastně spojení mezi Alt-Right a Breitbart News, který následně pak jako vede k tomu, že vlastně obě dvě tyhle ty skupiny se velice silně postaví za Donalda Trumpa, který je vlastně přesně jejich jako koněm. Možná si vybavíte scény, které se objevily, že po zvolení Donalda Trumpa, když právě na setkání Alt-Right mluví Spencer, že jo, a zakončí ten svůj jako projev, že jo, tím, když říká teda, že jako hell Trump, že jo, a teď začnou jako lidi vyskakovat, že jo, a opravdu jako zvedají ty ruce, že jo, a tak dále, tak dále. Jasně? Když jste dělal průřez s těma milicema od Ku Klux Klanu, 3%, Oath Keepers, tak to všechno vypadá, že to je krajní pravice primárně. Já se k tomu dostanu. Tak. A vyvrcholením, úplným vyvrcholením v podstatě jako aktivit Alt-Right je teda v roce 2017 demonstrace v Charlottesville Unite Right, která je právě svolaná proti stržení sochy, tuším, že právě generála Lee, ke který tam, nebo k sundání té sochy, ke který tam má dojít, že jo, United Right, opravdu jako sjednotíme všechny ty skupiny od toho Ku Klux Klanu prostě až po ten, až po Alt-Right a prostě po všechny další skupiny, které tady existují, která skončí, že jo, jako velkým vlastně jako pouličním násilím, v jehož závěru teda jako dojde vlastně k usmrcení jedný z těch jako demonstrantek na straně teda těch, kteří jako stáli proti právě těm, proti té krajní pravici Heather Heyer a vlastně jako je to obrovský úder, ze kterého se ta krajní pravice v Americe musí chvilinku jako zpamatovávat, protože tehdy vlastně řada lidí na krajní pravici říkala, hlejte se jako United Right, tady se jako říkalo, že bude prostě demonstrace, jako, kde budou opravdu všichni lidi na té krajní pravici a že tady nebudou žádný neonacisti a žádný klanat, žádný chvíle věci, že to jsou všechno jako výmysly jako liberálních novinářů a my jsme tam stáli vedle lidí, kteří měli vlajky prostě s hákovýma křížima. Jako jak je to možný, jo? Tam prostě najednou opravdu na sebe narazili jako různý světy té krajní pravice, kdy prostě spousta lidí na té krajní pravice si nebyla ochotná jako připustit, že něco takového jako neonacisti vlastně opravdu existuje, že jako jsou, že jsou ochotní udělat i takový věc, jako že někoho zabijou a tak dále, tak dále. Takže tohle byl veliký otřes, který vlastně jako napříč tou krajní pravicí jako velice silně jako zarezonoval. Takže ta klasická alt-right scéna se tady po tomhle tom vlastně jako do značné míry rozpadá. Vedle ní existuje teda takový jako zvláštní napětí alt-right versus alt-light. Což jsou naopak jako lidi, kteří nejsou nijak, zatímco Spencer se opravdu snaží v podstatě jako vybudovat jakousi vizi moderního nacismu, opravdu s tím bílým etnostátem a s tím přesvědčením o tom židovským spiknutím a tak dále, tak dále, tak vedle toho existovala celá řada dalších lidí, tady já jsem vybral jenom jednoho z nich a možná tehdy nejvýraznějšího, což je tedy jako Mino Yiannopoulos. Homosexuál, který se k tomu hlásí, židovského původu, který mu se taky hlásí, jo, a který vlastně jako velice silně vystupoval právě jako s celou řadou jako konzervativních názorů, který miloval ten trolling a který zároveň jako velice silně vlastně jako tam silně opravdu jako rezonuje ta misogynie, antifeminismus, islamofobie, jo, a tak dál, který byl nesmírně jako úspěšný. Tady když vidíte tu fotografii, že jo, tak vlastně vidíte člověka, který bych asi řekl, že na první pohled vypadá poměrně sympaticky. Nevím, jestli jak na vás působil ten Spencer, to už je otázka, ale tady máte prostě člověka ve obleku, že jo, jako který se hlásí k tomu, že je gay, jo, a tak dál, a tak dál. Má teda ale tu magačepici, že jo, a dělá tenhle ten symbol, což je přesně vlastně jedna z těch věcí, která vznikla na těch jako image boardech, to znamená, tam vznikla taková představa, jako pojďme namluvit jako levičákům, že tohle, to OK, je ve skutečnosti znamená white power.
white power. Pojďme jim tvrdit, že to je pravda. A teď se jim budeme smát, jsou to úplně idioti, až to začnou věřit. Jo? Což se sice úplně nestalo, ale naopak na té krajní pravici se začalo používat jako ve smyslu haha, děláme si legraci z těch jako liberálů. Až se to nakonec stalo ne symbolem, který znamená white power, ale který obecně jako byl propojovaný napříč celou tou krajní pravicí. Já bych měl otázku, kdybychom se podívali třeba 10-12 let zpátky v republikánské straně nebo na jejím kraji, bylo silné hnutí Tea Party Movement. A vlastně součástí nebo v té straně, v tom hnutí, byla velmi výrazná osoba, a to byla Sarah Palin, která nakonec získala, jestli si dobře pamatuju, nominaci na viceprezidentku. Tak jak vlastně do toho promlouvá tohleto hnutí, do té krajní pravice a nebo jak se to jako promítlo vlastně v celkovém tom hodnocení? Jasně. Super. Já jsem přemýšlel, jestli tam mám zařadit ještě slide o té party a nakonec jsem to, myslím, neudělal. Z mýho pohledu, ale já nejsem specialista na Spojené státy, jsem specialista opravdu spíš na tu jako krajní pravici, takže nevím, jestli k tomu kolega Beneš pak jako něco řekne, což by bylo možná dobrý, abych já tady úplně jako neříkal nějaký nesmysly. Ale z mého pohledu, té party, pokud se dobře pamatuju, vznikala zhruba někdy taky kolem roku 2008-2010, chápují jako jeden z těch procesů jako vnímání toho, že ta konzervativní strana prostě se nějakým způsobem jako vzdálila, nebo její velká část jako se vzdaluje tomu, co si minimálně jako část těch členů přeje. A zároveň je to vlastně přesně takový ten moment, kdy vidíte, jak z té etablované pravice se jako otevírá takový prostor, který se trochu natahuje směrem jakoby dál od té etablované směrem k té krajní a z té krajní se začínají natahovat pomalu ty ručičky, které jako vlastně říkají, hele, tady je takový prostor, kde bychom se jako mohli trošičku jako potkat. Jo? Takže jako to propojení, tam nevím, jestli bych mohl říct, že tam existuje propojení. Vidím to ale obojí, jakože to vychází ze stejného momentu, to znamená z pocitu prostě jako ztráty něčeho uvnitř té republikánské strany, na které reagují jak lidi uvnitř té strany, tak lidi zvnějšku té strany, zevnitř prostě tou radikalizací z toho radikálního spektra naopak jako přibližováním, znamená určitým jako tím pokusem o ten rebranding. Jo? Já až tady budu mít ještě o nějakých věcích na krajní levici, tak ta třeba na té party reagovala právě. Tam jako vlastně se tyhle ty věci jako objevují a tím prvním spouštěčem je právě vlastně té party. Jo? Té party, která zase pracuje vlastně s tou představou toho sociálního konzervatismu a populismu. To jsou vlastně ty dva velice silné momenty, které tam jako hrajou jako velice významnou roli. Jo? Ale která samozřejmě není zdaleka, to není tohle. Jo? Tohle je opravdu jako daleko, daleko jako za tou čárou. Tak a jo, a já tady mám teda krátký video, který jsem chtěl jenom pustit nebo zkusit pustit. Teď doufám, že se mi to povede. Což je právě... Milo Janopolis, který zpívá s Richardem Spencerem karaoke při zábavě publika. Vidíte ty zvednuté ruce? Tady vidíte těch rukou celou řadu. Jo? Kdyby to tam potom dohrává, to je hezký. Tak. Tak, to je spíš jenom jako poznámka k tomu, že Milo Janopoulos vlastně většinu svého politického života tvrdil, že není pravda, že alt-right jsou neonacisti a že nikdy neonacisti nebyli. Jo, a pak se objevilo tohleto video, kde je to jako velmi těžký udržet takovýhle tvrzení. Jo, tak on na to reagoval tím, že je hrozně krátkozraký a že je neviděl. Jo, že prostě si toho opravdu nevšim, jako přitom, jako byl zabraný do toho zpěvu a tak dál, a tak dál, a tak dál. Co je zajímavé, je, že v roce 2019 Milo Janopoulos, který byl jako velmi výraznou postavou právě té alt-right scény, a řada lidí právě říkala, vy nám furt tvrdíte, že to jsou neonacisti, ale to není pravda, on je gay, on je žid, to nemůžou být neonacisti, vy lžete. Jo? A v roce 2019 Milo Janopoulos, v době, kdy už byl jako mimo ten hlavní proud, tak zveřejnil vlastně nahrávku právě z toho Charlottesville, kde mluví, kterou on nahrál, nebo tvrdil, že ji nahrál, a na který mluví teda Richard Spencer, který tam opravdu jako křičí vlastně jako, že prostě jako ty negři a ty židáci všichni potáhnou. Jo? Tam, a to skončí tou opravdu jako téměř hysterickým řevem, že kdy ten Spencer křičí jako I will rule the world. Jo?
to poslouchat, říkáte si, to je hodně zvláštní, budiš, jo. Ale jako tvrdit, že ten člověk nevěděl, že tam jsou neonacisti, nebo že to jako opravdu směřuje jako naprosto tvrdýmu rasismu, antisemitismu a tak dále, prostě nelze, jo. To fakt jako není možný. Takže to je jenom jako velmi specifická připomínka něčeho, co je důležitý. Tak a v té současné době vlastně tou nejvýraznější skupinou, o kterých se asi mluví nejčastějíc, je tohle, Atom of End Division. Skupina, která vzniká v roce 2015, hlásí se naprosto otevřeně jako k tomu, že my jsme nacisté. Jo? Jejich velký plakáty, který vyvěšovali na vysokých školách, Nazis are back. Jo? Nebylo to jako, my nejsme nacisti, nejsme fašisti, my to myslíme dobře, jsme patrioti. Ne, bylo to jako, my jsme nacisti, čau. Jo? A zároveň to jako návaznost na jako naprosto otevřený terorismus, tady přesně rezonuje ten order, o kterém jsme se bavili předtím. Jo? Je to hodně napojený teda jako na jako subkulturní sítě, který vlastně propojují krajní pravici napříč jako celým světem. Ale nebavíme se už jako o úplných legracích, protože ta skupina je spojovaná s celou řadou útoků, která má na svědomí teda 8 lidí, kteří zemřeli v rámci Spojených států, 6 mimo Spojené státy. Je tam vazba, ty lidi jezdili na Ukrajinu trénovat prostě do batalionu Azov, na ten jste možná někde narazili, že jo, to je specifický ukrajinský batalion, jako primárně spojený opravdu jako s neonacistama, který využívá samozřejmě třeba ruská propaganda k tomu, aby tvrdila, že celá ukrajinská armáda jsou neonacisti. To není pravda, jo, ale Azov, ani v Azovu nejsou jenom neonacisti, ale je tvořený jako to vedení Azovu, jak se vždycky bylo jako striktně neonacistický. A naprostý specifikum, to už jako ani nevím, jestli mi budete věřit, protože to mě samotnému přijde divný, je teda řád 9 úhlů, se kterým jako Atom of End spolupracuje v rámci Velké Británie. Řád 9 úhlů, Order of Nine Angles, je pseudonáboženská skupina, která kombinuje nacismus a satanismus. Tady vidíte, proč to tam mám, jo, proč mám celou tuhle tu záležitost. Tohle je vlastně taková ta fascinace tou absolutní negativitou. Jo? Tady není pokus o to říct, jako my nejsme fašisti, my prostě jenom chceme, jako my si myslíme, že ten bílý etnostát je dobrý, protože prostě něco. Ne, tady je prostě ta fascinace tím, jako my vlastně chceme být i zlí. Jo? Tam je opravdu prostě tahle ta vize, která pak vždycky prostě sklouzne k tomu, že budete propojovat ty nejhorší věci, které si umíte představit jako dohromady. Jo? Nacionálně socialistický black metal, satanistický, jako nacistický satanismus, což existuje, to jako hudební směr, který existuje dlouhodobě, když jsem tady zmiňoval batalion Azov, tak batalion Azov prostě, když v některých momentech stál proti, na druhé straně ruský, stála skupina, která se jmenovala Rusič, kterou tvořili jenom lidi právě z nacionálně socialistického black metalu, to znamená, to byli všichni jako kluci prostě v těch jako ruských uniformách s dlouhýma vlasama, potetovaný svastikama a obrácenýma křížema. Na to se pak koukáte a říkáte si, to už se ten svět jako dost jako vymknul z nějakých věcí, který, jako, kterým bych normálně rozuměl. Jo? Takže tohle je jako naprostej extrém. S tím, že Atom of End Division, Spojený státy ne, tam to, k tomu se ještě dostaneme, ale Kanada, Velká Británie a Austrálie to chápu jako jednoznačně jako teroristickou skupinu. Jo, je prostě na seznamech jejich jako teroristických skupin. Zároveň je to ale skupina, která jako velice silně právě byla úspěšná na sociálních sítích, velmi silně zarezonovala a která představuje teda jako ten jako nejextrémnější jako proud. Na té druhé straně, která není takhle extrémní a zároveň jako víc rezonuje v té společnosti, jsou pak ty skupiny, které vznikají vlastně všechny. Když jsem tady mluvil o tom, že kolem toho roku 2008-2010, jo, Amerika teda do ní narazí obrovským nárazem ekonomická krize. Jo, Barack Obama se stane prezidentem. Je to pro spoustu lidí prostě velký signál. Jo, v rámci té republikánské strany se prostě objevuje celá řada jako nějakých proudů, který nakonec ale vlastně skončí tím, že teda tím prezidentem se stává Donald Trump. Ta strana není schopná vlastně jako vygenerovat, se tak ani jako demokrati nejsou úplně schopní vygenerovat jako někoho, kdo by jako skutečně zarezonoval napříč tou společností, tak Donald Trump se prostě stane jako klíčovou postavou, která vlastně přichází zvenčí té republikánské strany, že jo, ze kterou řada lidí v rámci republikánské strany má problém, jo, ale stane se do jistý míry prostě odpovědí na nějaký problém, který jako evidentně v Americe nebo v americké společnosti prostě existuje. A spolu s tím se vlastně jako vynoří celá řada dalších věcí. Nástup Donalda Trumpa znamená prostě obrovský jako otřes, jo, v rámci toho, co já třeba, čím se zabývám, že na jedné straně to obrovským způsobem jako posílí právě všechny ty vazby, ty struktury na té krajní pravici. Na druhé straně se proti němu vlastně začíná jako velice silně jako radikalizovat naopak ta krajní levice. Jo? Proud Boys jsou vlastně přesně tou reflexí jako takového toho stylu. Je zapotřebí tu společnost vrátit tam, kam patří. Jo?
Proudboys vznikají v roce 2016, zakladatelem je Gavin McInnes, poměrně známý jméno, člověk, který původně pracoval v rámci Vice, což asi budete znát jejich videa, pak jako se rozhodl jako dost výrazně jiným směrem, začal mluvit teda o tom, že vlastně tím klíčovým, co je pro naši společnost důležitý, je ten western šovinismus. Já on říkám, nejsme rasisti, nejsme nic takovýhodle, prostě když akceptujete, že západní hodnoty jsou lepší než jakýkoliv jiný hodnoty, jo, že západní civilizace je lepší než jakákoliv jiná civilizace, tak jsme v pohodě. Můžete být černý, žlutý, jaký chcete, to je úplně jedno, jo. Tohle není o rase, to je prostě o tom, že ten západ je nejlepší a všechno ostatní prostě vyřízený. Na tom vzniká teda ta skupina Proud Boys, která se pak díky právě nástupu Donalda Trumpa, radikalizaci celé americké společnosti vlastně obrovským způsobem rozšíří to, co původně možná mohl být jenom takový jako pokus, který by prostě zůstal v rámci nějaký stolní společnosti, tak se díky tomu vývoji vlastně proměnil teda jako na velice významnou skupinu, která je mediálně jako nesmírně jako pokrývaná a která kombinuje v podstatě teda varianty jednak nacionalismu, jednak antikomunismu, což jsou dvě věci, které obě dvě v Americe zase mají trošku jiný jako význam a vnímání a zakořenění třeba než u nás. Zároveň je tam ale obrovský důraz na násilí, jo? Násilí jako princip autenticity. A i spousta lidí říká, jako, že jsou patrioti, ale co to znamená být patriot? To znamená, že vezmu tyč a jdu se s někým porovat. To není o tom, že sedíte doma a říkáte, jako Amerika je nejlepší. Ne, tady jsou komunisti na ulicích a těm se musí někdo postavit a to jsme my. Jo? Pak jste skutečně autentický pravičák. Do té doby jste jenom mluvka. To je vlastně to, jakým způsobem to pravdu jako chápou. Jo? A pak je tam teda extrémně silná misogynie. Jsme zpátky u toho, co jsem říkal. Jo? Pokud chcete být člen Proud Boys, tak za prvý nemůžete být holka. Holky, ženy nemají přístup do Proud Boys, jsou to Proud Boys, nejsou to Proud Girls. A na začátku existence téhletý skupiny bylo řečeno, že můžete mít přítelkyni, OK, jo, a pokud nemáte, tak jako, a chcete být člen Proud Boy, tak striktně máte zakázanou masturbaci. Jo, to je takový zvláštní moment, jako čtete, říkáte, to je moment, teď jsem, to jsem samozřejmě překouk, jdete to číst, no, říkáte, ne, tak ne, je tam opravdu tenhle ten, jako fixace na sex, jo, tahle ta věc, která je jako velice silná, o který často mluví psychologové, vlastně od 50. let, že je jeden z momentů, který velice silně rezonuje na té krajní pravici, tak tady se objevuje naprosto jako extrémně. Proud Boys zároveň vždycky říkali, my nejsme žádní neonacisti, prostě Ku Klux Klan a takovýhle věci nechceme, najdete záznamy na jako opravdu z demonstrací, kde třeba Proud Boys vyhodili opravdu lidi jako z Ku Klux Klanu, kdy některý lidi, kteří se jako byli takovou tváří, jo, prostě některých demonstrací Proud Boys, Base Spartan asi nejvíc, jo, který se objevoval na demonstracích jenom v kraťasech, na hlavě měl takovou tu jakože spartskou helmu s chocholem v barvách americký vlajky a na zádech měl velký nápis I hate communism and nazism. Což bylo super, on takhle chodil až do jednoho momentu, kdy pak jako přišel a dal veřejný a stal se opravdu tváří mnoha těch demonstrací a pak jako teda po nějaký době přestal chodit a pak dal nějaký prohlášení do tisku, říkal, já jsem pak jako s překvapením zjistil, že tam vedle mě stojí spousta lidí, kteří mají tu svastiku vytetovanou na hrudníku a já jsem si vždycky myslel, že to není pravda, ale ona to je pravda. Jo, protože přestože ty Proud Boys tvrdí, že prostě jako s neonacismem nic nemají společného, tak minimálně v té poslední době vidíme, že spousta neonacistů jako mezi nebo do řad Proud Boys jako míří. Jo? Proud Boys a obecně i vlastně ten Gavin McInnes a celý tenhle ten proud vlastně hodně silně reaguje teda na americkou, dejme tomu, jako tu takzvanou woke scénu, americký progresivismus, nástup vlastně v rámci demokratické strany toho proudu, který právě není vlastně liberální, ale mnohem víc by se sám označil za socialistický, tak jak jsme se na začátku ukazovali to rozdělení, že tam je vlastně nějaký jako rozdíl, jo, který oni vnímají jednak tak, že se teda jako nějak, který Proud Boys si vnímají tak, Proud Boys a celá řada dalších skupin, že demokratická strana vlastně nějakým způsobem jako bagatelizuje komunismus, jo, nebo uznává komunismus. A na straně druhý je tam právě ta představa jako toho, my stojíme proti té jako woke agendě, stojíme prostě proti těm lidem, co nám spolu ten feminismus, co mluví prostě o jako toxický maskulinitě a tak dále, to jsou všechno prostě keci, my chceme být ty chlapáci, jo, a prostě tohleto všechno je pro nás absolutně nepřijatelné. I proto tam to násilí a ta misogynie vlastně jako naprosto přirozeně nějakým způsobem jako vstupuje. Tak, tady právě velice silně rezonuje ta záležitost, ten termín incel, involuntarily celibate, to znamená nedobrovolný celibát, což je vlastně takový, on to není hnutí, to je prostě skupina lidí, jako kdy v Americe před několika lety se prostě objevili kluci, kteří říkali, hele, je mi 20,
vlastně mám docela dobrou práci, vypadám docela dobře a stejně jsem ještě doteď neměl žádnou holku, jsem panic a prostě je to hrozný. Jste na tom někdo podobný jako někdo podobně, jo? A najednou se objevily prostě fóra, kde byly stovky, tisíce kluků, kteří psali to sami, říkali, hele, je to úplně prostě v háji, jak je tohle to možný, a během strašně krátké doby se to proměnilo jako z toho, že ty lidi stěžovali na to, že oni začali vlastně ty incelové začali psát jako hele, to je jasný, to je feminismus. To je všechno důsledek feminismu. Ty holky nechtějí spát s těma klukama, nechtějí spát s náma, jo? To, že já nejsem schopný si se na holku, za to můžou ženský, to jsou svině. Jo? A teď to zní jako humor, ale skončilo to samozřejmě tím, že několik lidí z té incel komunity spáchalo prostě celou řadu vlastně těch útoků střílených střelců, v některých případech zaměřených jenom na ženy. Jo? Je to další z momentů, který jako ukazuje, že prostě v té společnosti se děje něco, co není jako v pořádku, a obávám se, že to není zdaleka záležitost jenom Spojených států, protože to samý vidíme i jako ze západní Evropy. Jo? A propojování těch skupin incel s tou krajní pravicí, s tím přeskokem právě přes ten antifeminismus, jo, je vlastně velice silný a velmi, velmi běžný. Tady byl obrázek, který tam není. Dobře. V rámci těch všech skupin Boogaloo Boys jsou v podstatě spíš takové jako napůl legrace, napůl vtip, napůl něco, o čem se hodně mluví, ale ten význam je asi mnohem menší, ale asi jste na to narazili. Boogaloo Boys, teď mi teda tím, že tam není ten obrázek, tak mi jako utek ten interní vtip, protože jako Boogaloo Boys poznáte nebo poznali jste v té Americe podle toho, že to byly ty lidi, co chodili jako v tom combat gearu kompletně, ale zároveň měli všichni ty havajské košile. Jo, což je odznak Boogaloo Boys. A celý to teda jako vzniká mem. Tohle je totiž hrozně hezký, krásně to odkazuje zase k tý, jako když jsem mluvil o těch memech a o těch záležitostech. Okolo roku 2010 se ujme jako mem takový spojení. V Americe existuje film, který se jmenuje Breaking 2 Electric Boogaloo. Což je opravdu druhý pokračování filmu, který se jmenuje původního filmu teda Breaking, což byl nějaký taneční film, a ten film Breaking 2 vzniknul prostě jako ani ne rok potom, a v podstatě všichni kritici si shodli na tom, že ten film je za epitomej a za B prostě jenom kompletně kopíruje tu jedničku. Takže se začalo používat ten termín, jako když řeknete, že kdybych to přenesl do český, jak bych to řekl, začali se používat memy, když se objevilo něco, co kopírovalo něco jiného. Tak se k tomu ty lidi použili jméno toho té kopírky a k tomu přidali dvojku, dvojtečka Electric Boogaloo. Jo? Asi jako kdyby někdo dneska řekl přísaha věci veřejné 2 Electric Boogaloo. Jo? Tak tohle se jako mem objevuje v roce 2010 a od roku 2019 se objevuje celá řada lidí, kteří říkají, hele, to, co my tady ale ve skutečnosti opravdu potřebujeme, je druhá občanská válka. A v rámci těch jako for, jako začne někdo dělat jako legraci, jo, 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 jasně, rozumím tomu, Civil War 2, Electric Boogaloo, přesně. A najednou se tyhle ty dvě věci, jako tyhle dva přístupy propojejí. A řada lidí říká, jasně, Boogaloo vlastně znamená druhou občanskou válku. Jo? Tak jako byla válka prostě severu proti jihu v minulosti, tak my teď potřebujeme druhou, která svrhne tyranskou vládu, která zastaví progresivisty, která zruší Vogue a která vrátí Ameriku tam, kde měla být. Jo? Pro některý z těchto lidí Boogaloo znamená Rahova. To jsem neodolal, abych tam nehodil takovýhle jako svůj oblíbený ten, abych ukázal, jako, že musíme taky znát nějaký termíny, kterými kdo jiný nerozumí. Rahova znamená Racial Holy War, svatá rasová válka, termín, který vzniknul ve skupině, která se původně jmenovala. Dneska se to jmenuje Creativity Movement, původně to byla Church of Creator, zase jedna z těch skupin právě Christian Identity, která věřila prostě v to, že v Americe je zapotřebí prostě vyvolat rasový džihad, který prostě smete všechny jako barevný. A k tomu se některá část těch Boogaloo, jako jistá část těch Boogaloo hlásí. To znamená, Boogaloo dneska vlastně představuje skupiny, které primárně drží tu linii těch milic, to znamená ten jako protifederální přístup, protivládní přístup, pro násilný přístup. Velká část z nich, většina z nich se sami pokládá za patrioty, z nich určitá část se pokládá za rasisty. Ale ne všichni Boogaloo jsou rasisti, ne všichni Boogaloo jsou prostě jsou patrioti, nicméně nějakým způsobem to v tom, jak si rezonuje. Tak a do tohle toho všeho ještě vstoupí ve finále QAnon. Tak já uvidím, co všechno stihnu a co nestihnu. Asi to nestihnu všechno, tak se omlouvám, ale pokusím se aspoň něco z toho dostat. QAnon je
Konspirační teorie, která se objevuje zhruba od roku 2017 právě zase na tom 4chanu, na tom jednom z těch imageboardů, kde se objevuje postava, která se sama označuje termínem Q, což je teda jaksi stupeň prověrky. Q o sobě tvrdí, že je vysoce postavený člen teda jako státní správy a že má některý prostě interní informace, který samozřejmě vláda a média nechtějí zveřejnit a on je tím pádem bude zveřejňovat tady, teda jaksi na tom jediném svobodném médiu, který existuje. A začíná mluvit o celý řadě různých konspirací, které údajně existují prostě okolo americké vlády. Spojuje celou řadu starších jako teorií, které existovaly. Tady ta nejznámější z nich je teda ta Pizzagate, což je přesvědčení někdy z druhé půlky, teda jako 10. let 21. století, že Hillary Clinton je zodpovědná za obchod s dětmi, které se prodávají pedofilům. A s centrem právě v nějaký pizzerii, což jako velmi dávno bylo jaksi vyvráceno, dokonce tím, že do té dané pizzerie teda někdo vtrhnul ze zbraní a říkal, tady ve sklepě držíte ty děti, okamžitě je pusté a začal střílet, načež majitel říkal, hele, tady žádný sklep není a nikdy nebyl. Tohle je prostě americký barák postavený jako na zemi. Jo, a skončilo to jako takhle velmi smutně, ale to nevadí, protože spousta lidí si doteď prostě tohleto pamatuje. V roce 2019 už FBI mluví o tom, že QAnon je skutečně hrozba, jako, která spadá do kategorie domácího terorismu. A mluví teda o 22 incidentech, z nich 9 je možný jako identifikovat jako teroristický s třemi jaksi mrtvými, což třeba v porovnání s těma jinými věcmi, o kterých jsme mluvili, může znít jako, že to nic moc jako důležitýho není, nicméně je to velmi specifický. V roce 2020 většina sociálních sítí sáhne k tomu, že začne jako mazat jako ty stránky, které pak migrují na všechny další místa. Co je zajímavé, je, že od prosince roku 2020 se Q odmlčel. Jo, ten přestal vlastně jako reagovat a teďka žádný nový zprávy od něj nepřicházejí, což ale vůbec nevadí, protože jestli nejdřív řekneme malinko, co to teda vlastně ten QAnon říká. QAnon teda věří na to, že Spojené státy jsou takhle. Dají se říct dvě věci, co QAnon říká. Jo? V té extrémní podobě, což je ta, která většinou najdete v médiích, protože to nejvíc jako rezonuje, jo? Je ta první věta. USA je ovládáno spiknutím pedofilních satanistů, který jsou všichni koncentrovaní prostě v demokratické straně médiích a Hollywoodu. Takhle si to poslechnete a řeknete, OK, dobře, tak jo, to je asi úplná kravina. V té méně výrazné jako podobě, nebo respektive v té jako takhle nevyostřený, je QAnon prostě teorie o tom, že ve skutečnosti politiku ovládá to, čemu se říká deep state. To jste možná někdy slyšeli, ten pojem deep state sám o sobě je jiná konspirační teorie. Je to přesvědčení o tom, že vlastně uvnitř státu existují nějaké prostě neviditelné struktury, které ho reálně jako ovládají a jsou důležitější než ty formální a ty jako struktury, které jsou viditelné. Jasně? Tady ty lidi očividně kolem sebe teda mají nějaké ty konspirační teorie, ale hádám, že jako teda nic se z toho jako nepotvrdilo nikdo, tak jako co je pak jako drží dále tady ty lidi, že vlastně to... Za vteřinu se k tomu dostanu. Jo? Ale kdybych se vás zeptal, jestli věříte tomu, že Ameriku ovládají pedofilní satanisti, tak předpokládám, že většina z vás se mi vysměje, nebo budete mít zase úplně idiot. Jo? Kdybych se vás zeptal, jestli si myslíte, že uvnitř státu je jedno jakýho, můžou existovat nějaký neúplně viditelný jako vazby, který ovládají, co se tam stane a jak se to stane bez ohledu na to, kdo vyhrál volby, tak to si myslím, že by spousta z vás řekla, no, to asi může existovat, to jako není úplně nepředstavitelný, že jo. Spousta lidí, že jo, v Čechách vám řekne, to je úplně jedno, kdo vyhraje volby, to je přece úplně šumák, jo, oni se vždycky domluvějí, jo, a tak dále. Takže ta víra v to, že ta Amerika je ve skutečnosti ovládána tím jako deep state, ta je asi jako představitelná a je mnohem jako srozumitelnější než to, že nutně věříte tomu, že teda jako jsou to nějaký pedofilní satanisti. Co je specifický u téhletý jako představy je, zatímco většina konspiračních teorií vám říká, za všechno můžou Židi. Tečka. Tak tahle teorie říká, tady je něco strašně špatného, ale taky je tady něco strašně dobrýho a to je Donald Trump, který stojí proti tomu zlu. A ten potřebuje pomoc, ten potřebuje od nás, od všech pomoc. Jo? Ale on to nemůže říct veřejně, protože stojí vlastně proti obrovský síti, proti chapadlům prostě těch satanistů a těch všech. A proto to dokáže říct jenom tajným způsobem. To znamená, poslouchejte, co Donald Trump říká a budou tam tajné narážky, kterým rozumíte jenom vy, jako členové toho QAnon. A já vám budu říkat, co ty narážky znamenají.
Jo? Tohle byl strašně zajímavý moment, který propojil dvě věci. Za prvý řekl nejenom, že tady je někdo, kdo něco může, ale taky, že tady stojí někdo, ke komu se můžete přimknout. To v těch konspiračních teoriích nebejvá. Jo? A za druhý vytvořil velmi specifický model, který vlastně jako rezonoval a který velmi silně jako pomáhá tomu, proč ten QAnon jako žije dál. Z těch termínů, který se používají a který jsou velmi často jako zmiňovaný, tak ty nejslavnější jsou asi tyhle ty dva, The Storm a Great Awakening. Jo? Storm, to se asi umíte představit, je ten moment, kdy ten Donald Trump teda smete tu, jaksi, tu pedofilní teda kliku. Great Awakening je znovu povstání Ameriky, ale Ameriky, která je křesťanská. A jsme zase zpátky u toho obrovského významu toho křesťanství a náboženství, který my opravdu nedoceňujeme velice často a který v té Americe prostě rezonuje velice silně. Tak, video si nechám buď na potom, anebo vám ho nepustím, zase tak důležitý není. Co je ale skutečně důležitý pro to, jak ten QAnon jako funguje? Já jsem tady zmiňoval, jo, že prostě jasně jako rozehrává tu situaci pro Trumpa, proti demokratům. Jo. Demokrati za to můžou, vy mu pomůžete. Deep State, to je vlastně něco, co si umíte představit, co dává smysl. Ale co je důležitý je, že ten Q vám neříká ani co máte dělat, ani čemu máte věřit. On vám neříká, je to tak, že tady prostě jsou ty satanisti. On říká, tady se dějou věci, které nejsou vždycky úplně srozumitelné. Ale já vás navedu na to, abyste je pochopili. Udělejte si výzkum. Já vám neříkám, jak to je. Vy na to musíte přijít sami. Já vám dám drobečky. To je terminus technicus používaný. Jo? Dílčí informace, které vypouští, a vy si je skládáte dohromady. Proč to dělá? Protože kdyby vám řekl, Ameriku ovládá spiknutí satanistů, tak jak jsme si říkali, většina lidí řekne, ty vole, to ne. Jo? Zatímco když vám řekne, tady a tady a tady, a jak by se tyhle ty věci daly spojit dohromady? Takhle jste je spojili? Správně. Tak vy, tím, že je spojete sami, tak říkáte, hele, já jsem na to přišel. To je super. A přijmete to. Přijmete tu myšlenku mnohem líp, než by vám někdo vnucoval silou zvenčí. Jo? Takže drobečky, dílčí informace, které skládáte dohromady. Dostáváte hádanky od toho Q. On je všechny podává jako hádanky. Je to, jsou to kvízy. Jo? My jako lidi chceme kvízy řešit. Chceme vyřešit hádanku. Když ji vyřešíme, máme pocit, že jsme dobrý. V ten moment ji věříme. Jo? Sebedůvěra, která ale ve skutečnosti znamená, nevěřte ostatním, všichni ostatní vám lžou. Jediný, kdo nelže, jsem já. Jo? Nevěřte médiím. Jedno jakým, všichni lžou. Tohle jste možná někdy slyšeli, všichni lžou, to říká doktor House. Jo? Nevěřte médiím, jo? Všichni lžou v médiích. To je to, o čem my se tady bavíme, když se bavíme o ruské propagandě. Proruská propaganda nespočívá v tom, věřte v Putina. Ta spočívá v tom, že říká, nevěřte něčemu, co vám říkají, všechno jsou lži. Jo? To přesně tady rezonuje úplně stejně. Jo? My máme pravdu, ostatní lžou. A to my je strašně důležitý, to není vy sám. To je my, to je komunita. To, co vy děláte, děláte se všema ostatníma dohromady. Ty velký fóra, které se mazaly, to byly fóra, kde lidi hromadně řešili ty hádanky, které Kvé dával. Který říkal, podívejte se, jo, Kvé řekl, že podle jejich znamení je poznáte, cituje Bibli. Jo? A pak se objeví fotografie, na který stojí Hillary Clinton, která mluví a má takhle ruku. A příště momentě všichni začnou hledat. Je ještě někde někdo z demokratických politiků, který mluví a ukazuje symbol ďábla? A přinesou stovky fotografií dalších politiků, kteří si to říkají. Vidíte to? Vidíte to? Je to jasný. Je to jasný. Jo? Tímhle způsobem to postupuje. Vy na to přijdete. Vy na to přijdete sami a vy na to přijdete s těma ostatníma. Pospolitost, která v moderním světě velice často chybí. Jasně? Z toho, co říkáte, mi plyne, oni musí vysloveně cílit na takovou tu skupinu, která má velmi nízké vzdělání. Chápu to správně? Já se velmi obávám, že na ní sice cílej, ale že to je mnohem širší. Jo? A my dneska často mluvíme o vzdělání a o tom, že vzdělání je lékem. Já k tomu pak případně můžu ještě něco říct. Myslím si, že velmi obecně ano, souhlasím s tím. Pak bych, kdybych si to nemyslel, bych tady asi dneska nebyl. Ale zároveň se obávám, že to děláme trochu blbě. Protože já ze své pozice jako nevidím úplně ty výsledky, které bych jako si myslel, že by to mělo mít. A naopak jako často vidím, to je věc, kterou k tomu můžu říct jako vlastně hned, nebo to je to jediný důležitý. Z mýho pohledu,
A platí to teda pro nás, ale věřím tomu, že to úplně stejně platí jako i pro situaci ve Spojených státech. Je to tak, že docela významná část těch lidí, na který cílejí tyhle ty teorie, jsou lidi, kteří velmi intenzivně čtou. Snaží se velmi intenzivně se vzdělávat. Ale absolutně, absolutně odmítají ty zdroje, které my pokládáme za normální. Jo? Teď jsem se bavil s nějakými novinářema, který mi říkali, jo, my jsme měli takhle jako přesně debatu s lidma, někdo se přihlásil a říkal, vy si o nás myslíte, že jsme idioti, ale já když si jako přečtu, že prostě Zeman něco říká, tak si to samozřejmě jdu taky zkontrolovat. Jo? Otevřu si Aeronet, otevřu si Sputnik. Oni to tam píšou, na Parlamentních listech. Mám 3 zdroje, ne 2 jako vy. Je to pravda. Jo? A je to vyřízený. Nemůžete říct, že ty lidi jsou idioti, kteří jenom jako sedějí a teď jako čekají a takhle to na ně dopadá a oni to všechno budou. Ne, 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 ne. Ten QAnon stojí přesně s tím, že vy sami pracujete, vy do toho vkládáte svoji energii. Jo? Ale z nějakého důvodu se prostě rozhodli, tam je, nevěřte těm ostatním. To je to podstatný. Jo? Ještě tam byl jeden dotaz? Dá se prosím nějakým číslem vyjádřit, kolik lidí sympatizuje s takovou nějakou krajní myšlenkou v té americké společnosti? To bylo, myslím, na tom obrázku předtím. 17% Američanů věří tomu, že to tak je, a 37 jako? Aspoň částečně. Jo, to je výzkum z loňského roku, nebo z konce loňského roku. Tak, takže to je klíčový pro ten. Výborně. Mám ještě nějaký čas, nebo už musím skončit? Už jste měl skončit dávno. Skvělý. Tak, a protože jsem říkal, že to bude krajní pravice i krajní levice, tak tímhletím jsem uzavřel vlastně to téma té krajní pravice. To, co bylo mým cílem, bylo říct, v Americe existuje dlouholetá tradice, kterou tam krajní pravice má, sahající do 19. století, nikdy nepřerušená. Jo? Má podobu jak těch skutečně jako extremistických skupin, který vlastně tendují k terorismu, tak na straně druhý prostě jako ideologického přesvědčení, který vychází primárně z té kombinace sociálního konzervatismu a ekonomického libertariánství. Jo? Velmi často spojený teda s tou vizí té nerovnosti, velmi často spojený s tou vizí toho patriarchátu. Jo? Nějakým způsobem ta společnost reaguje na nějaký proměny, a teď opravdu říkám nějakým způsobem nějaký proměny, protože vám je neumím je úplně popsat, jenom vidím ty projevy, zhruba od toho roku 2010, jo? Ať už by to byl, a bavili jsme se tady o krizi, bavili jsme se o Barackovi a Obamovi, bavili jsme se o nástupu té party, všech těch dalších věcí a tak dále, kterou obrovským způsobem akceleroval nástup Donalda Trumpa. Jo? Naprosto jako extrémním a nečekaným. Tak a teď se teda přesunu k té krajní levici americké, nebo k tomu, co my z ní jako vidíme. To znamená, že já tady vlastně nebudu tak úplně mluvit o tom woke nebo progresivismu, což bych vlastně asi taky mohl, ale my na ní narážíme mnohem méně a já jsem si to připravil tady na tom, protože jsem se tam nevešlo. A my se dneska vlastně nejčastěji, když se mluví o krajní levici americké, tak se zmiňuje ten termín antifa. A i ta má ve skutečnosti v Americe nějakou tradici, byť úplně jinou než je Ku Klux Klan, nebo než úplně jinou, i než má vlastně jako Evropa. Prvotní organizací, která se zhruba vydává tímhletím směrem, je v Americe uskupení, které se jmenovalo ARA, Anti-Racist Action, která vzniká někdy kolem roku 88-89 a je primárně spojená v podstatě se subkulturním prostředím. Je spojená s tím, když byste se podívali na vývoj krajní pravice po druhé světové válce, tak byste viděli, že vlastně v každém desetiletí krajní pravice vytvořila nějaký nový koncept, který pak používá. V 80. letech je tím novým konceptem, který se prolne s krajní pravicí právě nástup subkultury skinheads, která přitáhne ke krajní pravici obrovské množství mladých lidí, kteří tam do té doby nebyli. Zároveň tu krajní pravici obohatí teda jaksi tím naprosto otevřeným brachiálním násilím, ke kterému dochází a který se právě velmi často zaměřuje nejenom na minority, ale i na subkultury. Jo? To znamená tam, kde, nebo můžete subkultury chápat jako politickou minoritu. To znamená tam, kde napříč celým západním světem existují komunity lidí, kteří jsou jako punkáči a tak dál, skejťáci, všechny tyhle ty skupiny, tak jsou v 80. letech vystavený poměrně jako brutálnímu násilí ze strany vlastně skinheadských gangů, jako rasistických skinheadů. A proti ním se v podstatě nějakým způsobem začínají bránit. Jo? Proto je tam ten subkulturní rozměr. Velmi významný v rámci Anti-Racist Action jsou vlastně americký nerasistický nebo antirasistický skinheadi. Samotný téma úplně jako výrazně samo pro sebe.
Jo, skinheadská subkultura vzniká v 60. letech, původně není nijak politická, rozdělí se prostě na nějaký tři proudy, rasistický, nerasistický, antirasistický, v rámci celého světa. Jo. Říct skinhead rasista, nikdy to nebyla pravda, dneska už to vůbec není pravda. Většina těch skupin je ale ovlivněná primárně, když už jsou jako ovlivněný nějakou ideologií, tak anarchismem, a svůj klíčový cíl chápou jako boj teda proti white power skinheads, to znamená proti těm jaksi rasistickým nebo neonacistickým skinheadům. Jo, přestože ta ARA se označuje jako anti-racist action, její reálná jako činnost vlastně není úplně nutně zaměřená jako na boj proti rasismu, ale je opravdu zaměřená na boj proti rasistickým skinheadům, který tyhle ty lidi jako chápou jako své naprosto konkrétní ohrožení. Pokud je tedy někdo z vás, kdo dospíval v 90. letech, jako já, tak si možná vzpomenete, že tohle vlastně byla věc, kterou my jsme jako poznali velice silně. Jo. První polovina 90. let, velké množství skinheadů na ulicích, policie dělá, že tam není spousta útoků na spoustu lidí, kteří nesměřovali zdaleka jenom proti Romům nebo proti někomu takovým, ale kteří přesně směřovali proti lidem, co mají dlouhý vlasy, nebo barevné vlasy, nebo nějaký jiný vlasy, než se to líbilo prostě skinheadům a tak dále a tak dále. Tak to je úplně to samé. A pak to vyvolá samozřejmě nějakou jako proti akci. Ta anti-racist action funguje jako spojující organizace napříč Spojenýma státama. V zásadě funguje zhruba do roku 2000, pak se to začíná rozpadat, protože to období těch 90. let, to čemu se někdy říká právě Sharp versus White Power jako války, v Americe skončí v podstatě jako zatlačením těch neonacistických skinheadů. V tomhle směru ta ARA je vlastně jako úspěšná, takže ten klíčový důvod, proč ona existovala, se vlastně jako vytrácí, takže řada lidí prostě opouští ty řady, nemá důvod jako dál se angažovat v nějakým jako antirasismu, protože vlastně ten jako problém, který oni řešili, to znamená, bojím se, jestli můžu jít na koncert, jestli mi přitom jako nenapadnou nebo nepobodají nějaký jako narcistický skinheadi, zmizí. V roce 2013 se ARA teda přejmenuje na Torch Network nebo Torch Antifa Network a pokračuje ten zbytek jako vlastně v tom, že prostě poskytuje ten prostor pro jaksi kooperaci, ne že by sama už byla nějak výrazně jako aktivní skupinou. Tou skupinou, která naopak teda tu ARA vlastně nahradí, je teda to, čemu zase jsme se zvykli říkat tímhletím termínem Antifa. Antifa je organizace Antifascist Action, nebo Antifascistische Aktion, antifašistická akce. Organizace původně vzniká mezi lety 1932-1933 v Německu pod přímou patronací teda komunistické strany Německa jako ozbrojený křídlo v podstatě komunistické strany proti jaksi nacismu. Samozřejmě po nástupu Hitlera prostě zmizí. Ten název ale zůstane jako existující. V 80. letech ve Velké Británii se ten název začne používat znovu. Tentokrát ale vychází vlastně z toho autonomního prostředí, to znamená zase primárně z těch skupin vlastně napojených na anarchismus, nikoliv na komunismus. A je právě spojený s tím bojem, dejme tomu jako těch rasistických skinheadů proti subkulturám a snahou subkultur se bránit. Jo? Ve Spojených státech teda je to ARA, v Evropě je to AFA, který nějakým způsobem teda jako shromažďují lidi, kteří jsou militantní a zároveň převážně jako anarchistický. Jo? Nedůvěřují státu, věří tomu, že jako ten boj s vůzovkám s tím neonacismem zvládnou akorát jako sami. V Americe první organizace, která se opravdu použije ten termín Antifa, objevuje v roce 2009 Rose City Antifa v Portlandu. Neptejte se mě, proč je to specificky Portland. Portland má dlouhodobě jako velice silnou punkovou nebo anarchopunkovou scénu. To s tím nepochybně souvisí. Pokud sledujete že demonstrace, tak jste si možná všimli, že jako zatímco ve většině Ameriky už vlastně jako dost výrazně pokleslo ty demonstrace, tak Portland ne, tam prostě zuří jako, nebo zuřila ještě jako donedávna každonoční jako válka mezi demonstrantama a policií, takže tam z nějakého důvodu prostě je to opravdu jako centrum těchto záležitostí. Kdy se ale skutečně v Americe začínají objevovat prostě jako organizace, které se, nebo skupiny, které se sami označují tím termínem Antifa, je až rok 2017. Jo? A je to přesně v souvislosti s nástupem Donalda Trumpa a primárně to teda jako velice silně zarezonuje zase v té otázce toho Charlottesville. Charlottesville se stane, jak jsem říkal, vlastně momentem, který velice silně ovlivňuje tu krajní pravici. Po té demonstraci v Charlottesville prostě je krajní pravice opravdu jako otřesená. A v podstatě uvnitř ní jako se objevuje celá řada lidí, kteří začali uvažovat o tom, jakým způsobem by se jim podařilo tu krajní pravici znovu reálně sjednotit. Jo? A jediný vlastně, nebo a to, co jako funguje a co je napadne, tak je najít nepřítele, proti kterému se vlastně všichni spojí a kterýho je možný nabídnout i té společnosti tak, aby i ta společnost to vlastně akceptovala.
Jo? A v tenhle moment, jako důsledek té demonstrace právě v Charlottesville, vzniká petice, kterou vlastně zakládají právě lidi z krajní pravice, kterou posílají Donaldu Trumpovi a žádají ho, aby Antifu vyhlásil za teroristickou organizaci. Tahle ta petice se stane vlastně nesmírně jako známá po celém světě, ve Spojených státech, všude. Jo? Právě proto, že vlastně umožňuje říct, jako ano, tady je ta pravice a my jsme takový a tady je ten klán a tady jsou jasně a ty Proud Boys a tohle. Ale my všichni nenávidíme tu Antifu. Jo? Ta Antifa to jsou prostě ty komunisti, to je to úplně nejhorší, co tady existuje. A my teď můžeme zapomenout na to, že ten Charlottesville nás vlastně jako postal do hrozně nepříjemného světla, protože můžeme stát jako ty bojovníci proti tomu největšímu zlu, který v Americe existuje, a to je Antifa. A tohle to Donald Trump 100% převezme. Jo? Tuhle tu retoriku, tenhle ten přístup vlastně převezme a začne s ní pracovat, že jo, to jsme pak jako viděli, že jo, Donald Trump navíc, že jo, nebo aspoň některý jako, jak si teoreticky to popisoval, že jo, když vlastně vyslovoval to slovo, že jo, takže to Donald Trump vyslovil jako Antifa, aby to znělo, že to ani není anglický slovo, to je něco cizího, že to je vlastně jako ten zahraniční agent, jo, který vstupuje jako na tu naší, do toho našeho prostoru. Což teda narazilo na jako celou řadu problémů, teda ta možnost jako s Antifa udělat teroristickou organizaci. Tím nejdůležitějším problémem, takhle, nikdy se to nestalo. Jo? Na tohle to narazíte občas jako v debatách. Antifa je v Americe teroristická organizace. Není. Nikdy nebyla. Jo? Primárně proto, že neexistuje způsob, jak byste v Americe mohli jakoukoliv domácí skupinu označit za teroristickou. Tohle řadu lidí zaskočí. Jo? V Americe najdete seznam jako foreign terrorism, to samozřejmě existuje, ale domestic terrorism existuje jako terminus technicus. Můžete se dopustit aktu, který bude označený za domestic terrorismus, domácí terrorismus, ale neexistuje možnost, jak byste mohli označit nějakou skupinu za domácí teroristy. Naráží to na americké chápání ústavy a svobody slova. Jo? To znamená, za prvý není možný to udělat. Doteď to nebylo možné udělat. Možná to teď Joe Biden změní. Možná dojde jako ke změně těch zákonů, aby bylo možné jako tohle. Jo, teda Ku Klux Klan není teroristická organizace z pohledu Ameriky. Jo? Atomwaffen nejsou teroristická organizace. Jsou teroristická organizace v Kanadě. Proud Boys jsou chápané jako teroristická organizace v Kanadě, ale ne ve Spojených státech. Jo? Druhý problém je samozřejmě ten, že antifascismus není organizace. To není žádná organizace, která má nějaký jako máte spoustu skupin, některý se označují tím termínem Antifa, Rousety Antifa, některý se tak vůbec nevoznačují. Neexistuje žádný jako headquarters, kde by jako tohle to bylo řízený. Vůbec. Je to strategie. Antifa je ve skutečnosti strategie. Jo? Antifa říká, pokud se někdy sejdou jako neonacisti, my tam budeme taky a zkusíme jim v tom zabránit. Jo? Zabráníme jim v tom, aby se setkávali. Adolf Hitler říkal, pokud nás chcete porazit, pak nás v jeden den naši nepřátelé musí smést z ulic. To je opravdu výrok Adolfa Hitlera. Jo, tak měl pravdu, on věděl, jak to funguje. Jo, pokud je neonacisti chodit po ulicích, ne po našich ulicích. To je vlastně celý. Jo, jsme ochotní v boji proti neonacismu sáhnout po násilí. Bez problému. To je všecko. Jo. Takže jo, když říká Joe Biden, že Antifa je myšlenka a ne organizace, tak jako jo, dá se to takhle říct, ale jak říkám, z mého pohledu je to strategie. To primární strategie. Protože některé skupiny přemírají to jméno i jako aby ho jaksi teda nějakým způsobem využili ve svůj prospěch. Primárně je samozřejmě Antifa teda organizací zase anarchistickou a reaktivní. Jo, to znamená, je to skupina, která vzniká v momentě, kdy se dávají dohromady lidi, kteří mají pocit, že prostě na ulici začíná být jako nebezpečno, že na ulici jako narážíte na ty gengy, jako Proud Boys, Patriot Prayer, kohokoliv, jo, který jako útočí na lidi a že zapotřebí se jim bránit. Jo? To je v podstatě jako jádrem tady toho. A což je teda mimochodem ale věc, která zase, jo, to, co jsem tady říkal o té ARA a tady o tom všem, měl to směřovat tomu, že vlastně to je věc, která v Americe jako není úplně běžná. Jo, nebylo to běžný, ten obrovský rozmach, který ta Antifa jako zažila potom v roce 2017, je zase nějakým způsobem, jasně, jo, vyprovokovaný teda nástup Donalda Trumpa, ale nějakým způsobem prostě reflektuje proměnu americké společnosti. A s tím souvisí ta poslední věc, což je ta otázka, která tady zazněla, a krucifix, já tam zase už nemám ten obrázek, který jsem tam chtěl mít, a to mě mrzí, já nevím, jestli tam budu mít ten další. To znamená, že když jsem tady mluvil o těch milicích, jo, které jsou převážně pravicoví, tak ve skutečnosti už vidíme vznik i levicových milicí. Jo. Z nich asi nejznámější je právě Redneck Revolt. Redneck Revolt, která vzniká v roce 2009, už v roce, zase, ale máme pořád, jo, vidíte to, že to je 2008, 2009, 2010, pořád je to samý období. 2009, kdy se vlastně oddělí od dříve existující skupiny, která se jmenovala John Brown Gun Club. Redneck Revolt mají krásný heslo,
který tady bylo na tom obrázku, který tu teďka není, to vůbec nevím, co se stalo a proč to stalo, ale nevadí. Takže doufám, že ho dokážu dát dohromady zpětně, aspoň. We bring the red back to the redneck. Jo? Říkají, my jsme levice, my jsme antifašisti, my jsme antikapitalisti. A ten termín redneck, který používá Donald Trump, je nefér. A my si ten termín vezmeme zpátky. Americké redneckové jsou proti Trumpovi. Americké redneckové jsou antifašisti. Jo? Je těžko říct, jak moc to jako funguje nebo nefunguje, to neumím jako zhodnotit. Každopádně ta organizace se opravdu jako stala poměrně jako výraznou právě i v rámci toho Charlottesville se o ní hodně mluvilo a celá řada vlastně místních aktivistů jim ve finále děkovala, protože tam došlo k nějaký situaci, kdy jak tam prostě byla celá řada různých skupin, jo, který chtěli protestovat proti té krajní pravici, tak tam byly i nějaký jako lokální černošské skupiny, které sešly nějakým kostele a právě k tomu kostelu mířila v podstatě jako ta velká skupina těch lidí z alt-right a nakonec se tam nedostali jenom proto, že právě konkrétně Redneck Revolt tím vlastně jako přehradili cestu a k žádnému útoku nedošlo a ty lidi z toho kostela pak měli pocit, že jim to zachránilo život, což je otázka, jestli tak je, ale je rozhodně jako to tam jaksi rezonovalo poměrně silně. Ale samotná Redneck Revolt právě vzniká jako reakce vlastně na nárůst jaksi té party, velmi silně rezonuje a aktivizuje se v průběhu těch let 2017-2018. Já ji tady mám v podstatě spíš jenom proto právě, abych jako ukázal, že vlastně ta radikalizace opravdu směřuje i tímhletím směrem a že to, co zase řada lidí si představuje, jo, vlastně ve smyslu, že ta levice je vždycky proti těm zbraním, tak vlastně není pravda, není to pravda v Americe a dneska už to není pravda ani tady. Já se jenom podívám, jestli tam mám aspoň, jo, tohle jsou Redneck Revolt, to znamená jenom jako proto, abyste si kdybyste viděli takovýhle fotografie, tak asi řeknete, jasně, to jsou nějaký milice, prostě americký, to jsou přesně ty lidi, kterým se chci vyhnout. Jo. Tady ten kluk, který má tu nálepku, která není čitelná, white trash antifašist. Tady mají každý z nich vlastně na rameni, to asi trošku vidět je, že jo, a je jmen antifašist. Jo? Ale když se na ně podíváte, tak prostě vidíte přesně to, co byste si asi spojili prostě s tím miličním hnutím. Jo? Ty plnovou si černý byly legíry, zbraně, a řeknete, jasně, to jsou nějaký pravičáci. Nejsou. Jo? Tak jako když dneska potkáte na ulici skinheada, velmi často s překvapením zjistíte, že má na rameni nábelku jako nášivku antirasista. Jo, protože prostě ta skinheadská subkultura vypadá jinak. Jo, to, co možná, nebo co u nás má spousta lidí zafixováno, jo, z těch 90. let, že vlastně ty věci jsou jasně rozdělený. Jo, skinheadi a pankáči. Jo, vlastně dávno není pravda a všechny tyhle ty věci se strašlivě jako přemazaly a nejsou jako moc viditelný. A tohle byl vlastně jeden z momentů, který mě přišel zajímavý, jenom tak ukázat, že vlastně je to vidět i tady. Tak a uzavřu to tenhle svým oblíbeným citátem, což je konec, což je výrok právník, oficiální, nebo neoficiální, ale výrok prostě v médiích právníka toho QAnon šamana, kterýho jste tam viděli předtím s těma rohama na té hlavě, že, který se účastnil teda toho útoku na Kapitol. A mně se ten výrok hrozně líbil, mám ho hrozně rád, číst ho asi nebudu, ale líbilo se mi, že právník, jeho vlastní právník to teda zhodnotil jako do médií tímhle způsobem. Takže to tady takhle nechám jako viset a tím jsem skončil. Děkuju, omlouvám se, určitě jsem přetáh, ani se neptám jako vokolik, jako kdybych tady nebyl. Takže nevím, jestli je čas na nějaký dotazy. Na dva. Na dva rychle. Mě by jenom zajímalo, na mě to jako působilo, že ten Redneck Revolt teda vzniknul jenom pouze proto, že tam byla vlastně ta radikální pravice. Jo. Že kdyby třeba nebyla teda, tak ten Redneck Revolt vůbec jako nevznikne? Tak tohle je vždycky otázka. Já si myslím, že do značné míry to tak je. Jo. Zrovna ne, možná v případě těch Redneck Revolt, ale prostě se týče třeba ty anti-racist action, anti-fascist action, prostě to jsou všechno opravdu jako reaktivní organizace, jejichž celý význam prostě spočívá v tom, že bránějí opravdu jako ty konkrétní lidi před tím naprosto konkrétním násilí. Redneck Revolt, jo, ten John Brown Gun Club má svou vlastní agendu. Ta agenda je primárně jako o tom demitizovat jako zbraně na levici. Jo. Říkají, to není tak, že prostě zbraně zabijí, lidi zabijí. Jo? Jestliže se chcete bránit, jestli se bojíte, je naprosto fér si zbraně pořídit. Pokud se bavíme o tom, že jsou tady třeba menšiny vystaveny nějakému jako násilí, jakýmukoliv, ať už ze strany policie nebo kolikoliv jiného, je naprosto fér říct, že kdyby měli zbraně, možná k tomu násilí nedojde. Jo? To znamená, ten John Brown Gun Club prostě by existoval jako i bez toho. Ty Redneck Revolt je to otázka. Jo? Tam se prostě propoje ta jejich vlastní agenda s tou proměnou na té krajní pravici.
Je nějaké vysvětlení pro to, proč se ty levicové krajní milice objevují mnohem později než ty pravicové extrémní milice? Protože na té levici to nemá prostě tu tradici. Ta pravice dlouhodobě vlastně pracuje s tou otázkou takhle. To by bylo asi zase ještě odlišný mezi pravicí a levicí v Americe a v Evropě. Obecně ale levice hodně spojená právě s pacifismem. Jo? To znamená, že ten vztah k těm zbraním tam není, a když tak je negativní. Na druhé straně ta pravice na tom vlastně přesně obráceně. Tam naopak ten důraz jako na tu militantnost, určitou míru jako násilí, fascinace tou armádou je přítomný od etablovaných stran až po ten naprostý okraj. Jo, takže je to vnitřním nastavením těch ideologií. Dobrý, tak dvě otázky padly. Mockrát vám děkujeme, že jste si na nás udělal čas a doufáme, že vás uvidíme na nějaké z dalších našich škol. Budete mluvit kratší dobu.